Vás tady všechny moc rád vítám. Je mi skoro až ctí, že se to dneska koná. Vlastně je to 4. díl naší série Tech Uncovered. Dneska je teda, řekl bych, ve 2 věcech jiný. Poprvé je dneska v češtině a poprvé to bude opravdu velmi technické téma. Minule to byly především manažerská témata, přestože to bylo v techových týmech, tak dneska to je opravdu velmi technické a jako téma jsme si zvolili backend. A jsem hodně rád za ten line-up, který máme, který za chviličku představí Jirka, kterého tady vítám. Čau, Jirko. Ahoj, Honzo. Jirka je nejenom podcaster ze Scripteasu, ale je to i hlava Lolo týmu. Jirko, řekneš nám trochu, co tam děláte? Lolo tým pomáhá velkým firmám s jejich vývojem. Takže náš software najdete třeba v O2 TV, nebo v běloruské státní televizi, nebo v Al Jazeeře a v hromadě firmách po celém světě. Super, děkuju. Než ti předám slovo, tak bych rád připomněl všem, kdo nás sledujou, že můžete se ptát. První otázka je od Anonymous a předpokládám, že je teda od někoho, kdo není na tomto streamu a bohužel mu asi nebudem schopný odpovědět. Je to možné ho sledovat na tomto streamu, na Zoomu, který jste dostali skrz vlastně Eventbrite, anebo bude i natáčený, takže se nemusíte bát, můžete na to koukat zpětně. Tak jo, Jirko, je to tvoje. Tak já představím dnešní panelisty. Jako prvního Tomáše Komendy, který vede vývoj v S-Clicku. To je firma Seznam.cz samozřejmě. S-Click najdete všude na českém internetu. Těžko se vám bude hledat seriózní český web, co nemá v sobě S-Click. Potom tady máme Petra Buriana, CTO Livesportu. Livesport patří mezi největší světový poskytovatele výsledků. Používá ho téměř 100 milionů uživatelů po celém světě. A Pepu Starých Fojtů, který vede vývoj backendu v Muse. Muse mění svět hotelierství a transformuje ho do 21. století. Už ho používají tisíce hotelů po celém světě a zároveň i miliony uživatelů. Takže ahoj kluci. Ahoj. Ahoj. Dneska se jim podíváme na jejich velký a krásný backendy a odpovíme si na 2 velké otázky. Jak je postavili a hlavně proč je tak postavili. To znamená, proč je to monolit nebo mikroservisa. Abyste pochopili architekturu velké aplikace, potřebujete znát její historii a jak vznikala. Protože Seznam.cz tu s námi je už 24 let, Livesport 14 let, Muse 8 let. Jejich software prošel obrovským vývojem a hromadou refaktorů a určitě i velkou změnou v architektuře. Takže dnes se podíváme zpátky do minulosti na to, jak Seznam, Muse a Livesport vypadal před 3 lety. Petře, začneme s tebou. Popiš nám, v jakém stavu byly vaše backendy před 3 rokama. OK, Jirko, zdravím posluchače a já vím, že nesmím jako utíkat moc dozadu. My vlastně, když jsme začínali, to je díl jak před 3 rokama, tak jsme potřebovali jít hodně rychle dopředu. Dneska by se říkalo, že jsme takový jako malý startup a to znamená hodně věcí, jako udělat nějakou kuličku a to postupně jako hodně rychle zvětšovat. Tím vlastně napovídám, že spousta naší architektury historicky byla spíš monolitická. Co se událo zhruba před 3 lety, nebo v jakém stavu jsme byli před 3 lety, a co bylo potřeba změnit, je to, že jsme měli poměrně dost jako tradičních technologií, jako PHP například, to je hodně jako zajímavá technologie, na který jsme vlastně ten náš biznes byli schopni vůbec udělat tenkrát. A to jsou technologie, které dneska už úplně nejsou jako nejmocnější. Vývojáři chtějí používat jiné technologie a hlavně těch technologií je velká řada, který se drobějí na nějakou specifickou věc, co umějí skvěle. A vlastně dneska ty vývojáři to vezmou, poskládají to dohromady jako Lego a udělají z toho nějakou fajn aplikaci. A my jsme před 3 lety určitě měli vodosmín technologií, spoustu tradičních technologií. Měli jsme poměrně hodně málo testů
a spoustu jako věcí v monolitu, které začínaly narážet na takový ty limity, když tam bylo potřeba trochu něco většího změnit, tak to trvalo prostě strašně dlouho. Vznikalo kolem toho strašně chyb, takže to byl ten stav vlastně zhruba 3 roky zpátky. Nebyl to nějaký shift velký, že bychom najednou řekli, ježišmarja, máme to celý špatně, musíme to úplně otočit, ale už jsme byli v nějakém přerodu, kde vlastně tohle jsou asi hlavní věci, na které jsme naráželi. Mm-hmm. To znamená, že vás nejvíc trápilo, že to je monolit a že to je založené na PHP. Bylo tam ještě něco dalšího? Ne, to byl vlastně ten stav, který jsem chtěl popsat. Mm-hmm. Ale co nás trápilo je to, že Livesport má hodně uživatelů, jsi to zmínil, a vyžaduje to, aby jsme na palubu brali další šikovní lidi. A dnešní vývojáři, kterým je třeba 24-25 let, tak oni jako moc nechtějí dělat PHP a nechtějí moc dělat jako nějakým specifickým monolitu, který by se museli strašně dlouho učit a pronikat do něj, než budou produktivní. Takže tohle byla asi jedna z výzev, kterou jsme pociťovali, že s tím musíme něco dělat, nejen pro ten náš biznis, aby jsme byli schopni růst dál, stavět prostě další patra, když to řeknu abstraktně, ale aby ty noví lidi, kteří k nám přicházejí, chtějí se u nás hodně učit a dělat na zajímavém produktu, tak aby vlastně nebyli třeba zklamaný z toho, že ty technologie nejsou úplně jako takový, s kterýma se jsou ochotní zžít a že i ten stav té aplikace není takový, jako se třeba běžně dělá. Takže to byla spíš ta výzva, která nás tomu hodně tlačila. Já možná taky s tebou trochu odbočím. Proč si myslíš, že to PHP má tolik, jako, jak je tak negativně braný těma mladýma? Jako já tomu vlastně vůbec nerozumím. Že PHP v dnešní době PHP extrémně rychlý a je jako mega mocný. Ale PHP 8, PHP 7, to už jsou podle mě hodně zajímavé věci, ale ona každá ta technologie, když občas sejde z cesty, ano, se to stane skoro každý technologii, tak takovej to, co vlastně během toho, jak sešla z cesty a prošla si nějakýma, řekněme, kanálama, tak to na ní prostě ulpí a ten smrad tam nějakou dobu je. Takže byly doby, kdy PHP nejen bylo třeba problematický s výkonem, to se dá řešit samozřejmě, jo, na backendu, ale nebo spíš nemělo nějaký důležitý věci, které dneska ty vývojáři prostě chtějí mít, jo, jako třeba typování, to prostě takový jako fajnový moderní věci se tam dostávají teprve v poslední době. Já si myslím, že to negativní vnímání jde trošku historicky a taky si myslím, že tady spousta jiných asi zajímavějších technologií pro dnešní vývojáře, že oni si řeknou, hele, proč jako PHP, když tady je prostě něco jiného. OK. Pepo, teďka k tobě. Popiš nám, jakým stavu bylo Muse 3 roky zpátky. Jo, tak já vás taky teda všechny zdravím. A oproti firmám jako Livesport nebo Seznam bylo Muse 3 roky nazpátek v bodu, kdy já jsem vlastně do firmy přišel a byl jsem něco jako 4. backend vývojář. To znamená, že to nebyla žádná obrovská monstrózní firma. To znamená, že tomu odpovídal i ten stav toho backendu, to znamená, byla to monolitická aplikace, ona teda pořád je, ale k tomu se asi dostaneme později. Napsaná v C#, klasickým .NETu, s Entity Frameworkem, ASPčkem, takový ten nudný klasický stack, který prostě člověk, když chce napsat webovou aplikaci v C#, tak ten template většinou jako použije a byla deploynutá na Azure, deployovala se napůl manuálně, kód byl vlastně v web servisách, taky pořád je a vzadu byla vlastně normální SQL server databáze a bylo tam pár serpetiček okolo, jako třeba, že to bylo ve 2 regionech, byl tam předtím traffic manager a podobně, ale v zásadě před 3 rokama se ty architektury vždycky kreslí na těch velkých obrázcích, diagramech a tak ta architektura se v zásadě dala nakreslit jako 2 body, databáze, aplikace a mezi nimi 1 čára a předtím spoustu uživatelů, ale vlastně jednoduchá a fungovalo to moc dobře. A co vás nejvíc trápilo? Samozřejmě s přibývajícíma hodně uživatelema a zároveň vyváženéma nás začalo trápit několik věcí. Řekl bych, že asi takový nejhorší věci jsou ty hard limity.
Jeden z nich je, že například velikost databáze na Azure je omezená 4 terabajtama a přesto jak si nejede vlak. Takže jsme museli začít dělat nějaké kroky pro to, aby jsme tenhle threshold nehytli a tím pádem neměli kam dávat data. To byla jedna z věcí. Pak to bylo určitě několik dalších menších, to znamená, měli jsme celkem třeba manuální ty deploymenty, měli jsme nějaký problémy třeba i jako se škálováním, protože vlastně expandujeme po celém světě, jak do Ameriky, do Austrálie a těch hotelů jakoby přibývalo, tak vůbec jsme měli strach o to, aby ta performance s tím nárůstem toho hotelu vydržela a podobně. Mhm. Pepo, a víš, proč vlastně to všechno je v Azure od začátku? Určitě. V Azure to je v zásadě proto, že když na tom dělal náš CTO Honza, v zásadě první vývojář, tak ten nebyl nějaký expert na databázový servery, ani nechtěl být takovým expertem a chtěl vlastně hlavně psát kód, protože to, co ho bavilo, psát tu business logiku, shipovat co nejčastěji do produkce nějakou opravdu hodnotu zákazníkovi a ten Azure byl to v zásadě poskyt, že řekl, hele, tady je repozitář, tady kliknu na tlačítko, je to v produkci, běží to. Potřebuji instanci navíc, naklikám to. A to byl dost silný důvod pro to, aby to tak bylo. Dobrý, Tome, teďka k tobě. Popiš nám, jak vypadal S-Click 3 roky zpátky. Ahoj, tak já zdravím všechny z Brna. No, jak jsem takhle poslouchal kolegy, nás trápily trošku jiný problémy. My už vlastně v té době S-Click existoval zhruba 10 let a v podstatě my už jsme byli v té době na půl cestě z toho klasického problému, kdy jsme rozpadali monolity na nějaký menší celky a v podstatě jsme měli vlastně docela velkou technologickou diverzitu už v té době. My jsme používali Hadoop, používali jsme různé škálovací technologie, jak na relačních databázích, tak na nějakých prostě OLAP systémech a podobně. Měli jsme rozškálovaný výdej vlastně té reklamy a podobně, ale to, co my jsme vlastně řešili, tak Seznam si vlastně nějakým způsobem provozuje ty aplikace všechny sám, má vlastní datacentra, má vlastní hardware si dělá a podobně a tehdy vlastně všechno tady tohleto, byť to vlastně jako vývojově bylo navrženo jako relativně už na dobré cestě, tak nás jakoby trošku brzdila ta infrastruktura, byť všechno běželo ne přímo na železe, ale virtualizovaně, nicméně to mělo to železo dedikované a Seznam tehdy šel zhruba v té době do rozhodnutí začít dělat vlastní infrastrukturu, vlastní cloud, něco takového jako, když toho řeknu hodně abstraktně, vlastní AWS-ko a v podstatě my jsme ty aplikace museli začít v té době jakoby přizpůsobovat tady tomuhle, aby jsme mohli vlastně zavádět nějaké kontinuální nasazování a deployment a podobně, takže to byla jakoby jedna věc, to jsme byli jakoby v tom stavu. Dál bych řekl, že to byla doba masivního nabírání nových kolegů, jo, nových programátorů, jo, že my jsme vlastně zhruba před těmi 3 lety nějakým způsobem zvětšili svůj objem zhruba na 2násobek, 3násobek. Bylo to vlastně jako z desítek vlastně zhruba na 120 lidí, takže my jsme vlastně řešili tu integraci těch kolegů a nějaké udržení kvality toho vývoje, jo, nějaké předávání znalostí a podobně. Jo. Takže to byl zhruba ten stav vlastně před těmi 3 lety. Takže kdybych měl říct, co vás nejvíc trápilo, tak to bylo tohleto, znamená lidi a dejme tomu trochu vás brzdila i vlastní infrastruktura, nebo... No, ono brzdila, to je... Dá se říct, že my jsme tu infrastrukturu museli jako celofiremně někam posunout, že už to bylo jakoby neudržitelné, takže to byla jakoby jedna věc a druhá, to, co nás jakoby trápilo úplně nejvíc, tak bych dokonce řekl, že to byla ta diverzita těch technologií, kterých jsme měli jako opravdu hodně na tom produktu. A s tím samozřejmě souvisí to zaškolování těch nových lidí a udržení nějaké té kvality jako té práce. Jasně.
Hele, možná ještě k S-Clicku, popiš nám trochu zátěž, který musíte čelit. Jako já myslím, že si to umí málo kdo představit, co všechno k vám chodí za data a jak velký trafik k vám musíte zvládat. Tam se to bude popisovat. No. Já bych to uvedl na prvou míru. Ono se nejedná jen o S-Click, ale ono se jedná vlastně o celou divizi reklamních systémů, jo, kde v podstatě S-Click tvoří zhruba polovinu toho, jo, všeho trafiku. Máme ještě různé reklamní systémy, které jakoby nějakým způsobem nejsou tak známí, jo, protože jsou na přímý prodej, ale jako bavíme se o jakoby, řekněme, stovkách milionů vydaných reklam denně, bavíme se vlastně o jakoby stovce milionů prokliků denně, nedokážu to úplně jakoby popsat ten trafik, jakoby jaký byl před těmi 3 roky, jo, asi se to bude. Ale obecná statistika jsou requesty za sekundu. Vzpomněl bys si tak nějak cca, kolik to může být? Když mi řekneš denní zátěž, tak já vlastně nevím, kolik to je. No, tak to asi z hlavy úplně takhle nespočítám, kolik těch requestů je, protože se tady bavíme asi jako o stovkách fyzických serverů, jo, o tisících virtuálech, jo, takže a každý z nich má trošku jiný účel, na každý z nich obsluhuje trošku něco jiného, jo, ale jsou to vlastně jako, určitě to bude miliarda requestů denně, jo, nebude to určitě nic nižšího. Dobrý kluci, hele, tak já jenom uvedu to, co jste zrovna popsali, to znamená live sport, 3 roky zpátky byl postavený spíš jako monolit, News na Azure monolit vlastně ještě jednoduchý a potřeboval rychle škálovat a Seznam hodně technologií, velká zátěž a potřeboval se nějak vypořádat s velkým nárůstem těch lidí. Petře, když teďka jsi nám popsal ty problémy, co vás trápily, jak jste je začali řešit? No, my vlastně ve firmě moc nevěříme na takový to, pojďme to přepsat, pojďme to napsat znova, protože zrovna dneska jsem se o tom bavil s jedním možná budoucím kolegou, že když se něco začne přepisovat nebo předělávat, tak než to vlastně doděláš, tak už zase jako je spousta věcí na to, že by se chtěl přepsat, protože se někam posunul, buď se posunuly technologie, nebo prostě víš jako nový skutečnosti. Takže my vlastně postupujeme hodně tím, že jak máme dlouhodobý produkt, který denně vlastně musí fungovat, musí přinášet tu hodnotu a který samozřejmě furt jako vylepšujeme pro ty uživatele a vedle toho potřebujeme řešit technologický dluh, který vzniká sám o sobě každým dnem, když se probudíš, tak prostě to je o ten den starší a musí se to nějak posunout. Tak vždycky, když se rozhodujeme, tak je to o nějakých vlastně podnětech, které tě k tomu vedou. Tady třeba zaznělo, myslím, že to říkal Tomáš, že řešili třeba i nějaké jako výkonové věci, což bylo jako historicky většinou to první, co nás vedlo k tomu, aby jsme udělali nějakou změnu, například v technologiích. Ale poslední dobou ta naše architektura je poměrně jako slušně vyladěná a je schopná škálovat prostě furt dál, včetně zapojení nějakých cloudů, do kterých jsme taky došli. A vlastně řešili jsme právě to, že přicházelo víc a víc lidí, který jsme potřebovali propojit s těma lidma, kteří jsou ve firmě třeba 8-10 let, aby společně to tvořili, aby to posouvali dopředu a aby je to bavilo. Takže jedna z věcí bylo, začalo nám růst množství technologií, protože u nás lidi mají nějaký pravidla, jak vlastně můžou, nemůžou, ale je to hodně na nich, jo, v jakých technologiích to budou dělat, protože oni tomu rozumějí. Jo, nechodí vlastně z vrchu nějaký příkaz nebo přání, hele, dělejte to v tomhle. Takže narůstá množství technologií a zároveň je potřeba se vypořádat s nějakýma částma, které jsou například fakt už jako nevhodný. Hezký příklad může být, teďko máme technologii, kterou jsme dřív hodně dělali, byl to CoffeeScript, vyhovovala nám to 3, 4, 5 let zpátky ještě, teď nám to vůbec nevyhovuje a hodně děláme věci v TypeScriptu. A buď to můžeme dělat tak, že jako vedle toho začne růst ten TypeScript a ten CoffeeScript začne pomalu umírat, ale ty technologie, když na jedné straně přidáváš, tak na druhé straně musíš nějakým tempem jako likvidovat. Takže tohle je třeba jeden z příkladů, který dneska děláme, že něco tak jako refaktorujeme stylem, hele, tady to vypadá ošklivě, tak to trošku vylepšíme v rámci třeba i produktového tématu
prostě to skautské tábořiště je lepší, než bylo na začátku, jo, ale pak jsou nějaké systematické věci, kdy řekneme, hele, CoffeeScript už ve firmě prostě nechcem, jo, je to opuštěná technologie a proto jsme v ní vytvořili, já nevím, 150 000 možná řádků v minulosti, tak potřebujeme těch 150 000 dostat prostě na nulu. A já jestli můžu ještě chvíli, tak tady se mi líbí jedna klíčová věc, že my neradi děláme věci stylem jenom jako pojďme CoffeeScript vyměnit za TypeScript, jo? Že to projedeme nějakým generátorem nebo transformátorem, spíš než generátorem, spíš transformátorem. A strojově byť to taky používáme, ale pojďme tam dát nějakou přidanou hodnotu. Třeba ty kódy, kromě toho, že jsou blbý technologie, tak jsou taky starý a jsou třeba bez testu. Jo, takže v tomhle tom dneska ty kluci, ten tým, který na to vznik a má to jako ve své agendě, aby to zvládnul, aby zlikvidoval CoffeeScript v Lightsportu, tak ty knihovny, které v tom jsou napsané, tak dělá tam 100% coverage, dává tam testy a zároveň to přidělává do TypeScriptu. Což zní super, že jo? Má to samozřejmě i druhou stranu mince, ten postup je poměrně dost jako pomalej, jo? Fakt to není na pár sprintů nebo na pár měsíců, takže nedá se tím takhle dělat úplně všechno, protože to bychom jako asi potřebovali tak 5x víc lidí jenom na nějakou modernizaci tímhletím způsobem. Petře, a já se ještě vrátím k tomu monolitu. To znamená, to, že jste se rozšířili technologicky, znamenalo, že jste museli začít rozbíjet ten monolit, popřípadě k tomu monolitu přidávat ty další backendy, kde každý měl vlastní technologii. Jo, Jirko, je to zhruba takhle, protože my máme ve firmě x týmů, jako si dokážu představit, že Seznam taky má spoustu týmů na různé produkty nebo třeba i platformy, tak podobně to je u nás a v těch týmech potom mají nějaké to svoje dítě, jo, to, o co se starají, to, co budujou. A jak jsem říkal, ono možná to přirovnání k tomu dítěti je dobrý, tak jako nevezmeš své dítě a nevyhodíš ho jenom proto, že ho prostě počal před 10 lety a jdeš si počíst jako nový dítě. To prostě nejde. Takže ty vezmeš to 10letý dítě, co máš, nebo někde i 14letý dítě a v nějaký moment prostě si ho začneš jako upravovat, začneš ho učit tím, že řeknu, hele, to bošklivý monolit, už se nám to takhle nelíbí, protože to má spoustu nevýhod, ale ty hlavní jsou tyhle, třeba performance tady, nebo pokrytí testama, vezmeš, něco z toho vyrveš, teď už skončím s přirovnáním s dítěte, protože to by bylo fakt jako morbidní, napíšeš to tak, jak chceš a snažíš se to tam zadrátovat zpátky, takže tímhletím způsobem my vlastně tu naši architekturu postupně rozbíjíme, drobíme a vlastně jsme s tím poměrně v pohodě, protože jsme schopní inovovat produktově, jsme schopní technologicky se držet někde. To je důležité říct, že my nejsme spokojení a nikdy nebudeme, ale je to právě taková ochrana toho, pojďme to celý přepsat, protože kdybychom to celý přepisovali, tak než to doděláme, tak se nám to zase nebude líbit a zase bude mít jako nový dítě, jo? Jestli se chápem. Takže tím způsobem spíš. Ale já z toho, co říkáš, to chápu tak, že vlastně pro vás teďka přechod do těch mikroservis je vlastně jediný způsob, jak inovovat technologicky ten monolit. Ale ono se tohleto děje už jako hodně dlouho, jo. Ty jsi na začátku říkal, co bylo jako to hlavní, a to bylo podobně, jak říkal Tomáš, že nám začalo přibývat hodně lidí do firem, jo. My taky rosteme dneska kolem 50% a ten růst chceme dál jako akcelerovat a je to tím pádem jako důležitá věc brát ohled na lidi, kteří tam pracují i kteří přicházejí a přizpůsobovat i vlastně ty nástroje, jo, protože když nebudou umět dělat s těma nástrojemi a nebudou ochotní se je naučit, tak prostě neodvedou kvalitní práci a ten rozpád vlastně z nějakých velkých monolitů na menší celky a pak mikroservisy, to není jako, že bychom dělali poslední rok, 2, 3, to se děje už jako mnohem díl, ale tohle je nějaká strategie, která nám funguje, protože si minimálně jako po sprintu nebo po měsíci, když se ohlídne, můžeme říct, ale jako jo, je to tam furt, ale je to vlastně lepší, než to bylo před tím měsícem a teď jde jenom o to, jestli ti to plní nějaké nastavení třeba cílů nebo očekávání. Pepo, tak a teď jsem zvědavý. Jak to máte teďka u vás vy? To znamená, popsal jsem nějaký ten problém, to znamená, že to je monolit vyvíjený na Azure, historicky, že potřebovali jste rychle růst, ale opravdu u vás je ten jazykový základ jako hodně danej pevně. To znamená, že to máte všechno napsané v jakém jazyce? C#. A je to jako 100% C#, nebo tam je i něco dalšího? Je to jedna aplikace, to je v C#, když nebudu počítat ten YAML okolo a takovéhle věci jako skripty v PowerShellu, tak je to všechno C#.
OK, a teďka jsem nám popsal ty problémy, co vás trápily, to znamená, že potřebujete rychle růst, na Azure máte limity z databází. Jak jste začali řešit ty problémy? Aha, já možná navážu trochu i na Petra a Jasně, určitě. píšu, jakým způsobem vlastně tyhle ty změny jako vůbec děláme. A to znamená, že máme vlastně nějaký ty produktový týmy, který mají ty svoje děti a tak nějak je vylepšujou. A potom máme platformní týmy, které jako pomáhají ty děti vylepšovat. To znamená, je to jak kdyby taková další vrstva nad tím Azurem pro ty ostatní programátory, kteří dělají ty frameworkové věci a právě hodně ty jakoby technický, který zasahují jako do všech těch týmů. A tyhle ty týmy na platformě mají nějaký feature roadmapy. Úplně stejně jako máme produktové roadmapy pro nějaký featurey v tom systému, tak máme featurey pro ty platformy. To znamená, abych to přiblížil úplně jako konkrétně, co to je třeba ten kvartál bylo, tak to byl přesun z .NET Frameworku na .NET Core a zároveň to bylo zavedení infrastructure as a code v podobě toolu pod jménem Pulumi. A vlastně vždycky to je tohleto něco a potom jsou druhá sada roadmap, těm se říká konsolidační roadmapy a to jsou právě ty roadmapy, jak popisoval Petr, že vlastně tady ty feature roadmapy těch platform týmů jsou to, kde to jako přibývá a pak se to tak musí někde jako odkrajovat vzadu, prostě ty starý uhlnělý kousky, tak to jsou vlastně technologický konsolidační roadmapy, který říkají přesně, jak říkal Petr, třeba pojďme se zbavit v případě LiveSportu CoffeeScript, u nás je to na frontendu třeba Angular a klasický JavaScript taky vlastně přepisují všechno do React TypeScriptu, ale na tom backendu je to momentálně jakoby nějaký interní jakoby root framework pro inicializaci transakcí, kterými jakoby právě se přepisuje jako přes tu celou aplikaci a to je ten workload je rozprostřený vlastně do všech těch týmů a řekne se, hele, tohle to prostě vyzmigrujte a je na to vymezený nějaký čas jako kontraktem s těma produkt manažerem, že jako třetina času se dělá tohle, 2/3 času se dělá produktová jakoby ta roadmapa. Takže takhle to jakoby ukrajujeme a jedna z těch velkých věcí bylo vlastně ta velikost té databáze, tu jsme vyřešili zatím, nebo nic není jako vyřešený, že jo, do nekonečna, jakoby řekněme, že jsme hodně oddálili, jakoby ten point je, že jsme začali dávat data správně tam, kam patří, to znamená, máme blob storage na binární data, to jsme teda už měli i před těma 3 rokama, ale využíváme ještě víc, ale hlavně máme Cosmos DB na nestrukturovaný data, momentálně to jsou hlavně jakoby eventy, prostě nějaký action log toho, co se stalo na téhle entitě, se změnilo tohle na tohle, udělal to ten člověk v rámci téhle transakce v tímhle časem a udělal to třeba proto, že něco a těch dat je jakoby hodně, už jakoby taky několik terabajtů, takže to odliváme do toho Kosmosu, který to zvládá víc. Tím se nám brutálně snížila velikost té jako databáze na to, že tam máme jakoby slušný buffer a samozřejmě to budeme řešit dál do budoucna, tak to je jedna z těch věcí. Ty se nadechuješ už dvakrát, tak ti nechám asi to říct. Pepo, a proč nebo co vám přináší ten monolit, že to je jako všechno v jednom kuse, že jako neuvažujete o tom rozbíjení toho monolitu? A vlastně navážu třetí věcí, že taková třetí jakoby roadmapa, ta je moje. Já vlastně jedna z těch věcí, nebo jedna z mnoha responsibility mojí role je být takový jakoby product manager pro tyhle týmy, pro ty platformy, který vlastně jako vůbec zjišťuje, co by se mělo těm ostatním týmům dodávat a dělat. A úplně stejně jako dělají product manažeři jako Discovery, tak já jsem dělal taky vlastně Discovery a tenhle kvartál zrovna to bylo, jestli bychom měli jít jako k mikroservisám nebo ne. V rámci toho jsem měl vlastně něco jako 10 interviews s lidma z velkých firm po světě, zahrnulo to Facebook, LinkedIn, Airbnb a fakt takový ty velký hráči. Ty mě od toho hodně odradili, kdy mi všichni, jako prakticky všichni jednorázově řekli, ať tam jako fakt nejdu, jenom jakože, že ze svých zkušeností, protože já sám žádnou zkušenost s přetvářením do mikroservis nemám, ty mi všichni jedno vlastně řekli, že ne. I mi řekli, jako ve Facebooku vlastně ve velké části pořád mají monolit a jsou z toho všichni nadšení. Tam jako říkali, že ten development experience na tom monolitu je jako hodně dobrá a všichni si to pochvalujou. V Airbnb přišli na mikroservisy až v momentě, kdy měli skoro 1000 programátorů. A vlastně, když jsem si tak s ním povídal, tak jsem si uvědomil, že ty mikroservisy by nám přinesly strašně moc té komplexity
ale v zásadě my jako s tím monolitem žádný problém nemáme. Ty featurey deliverujeme jako dost rychle, ne, že by si jenom nikdo nestěžoval na ten delivery proces, ale dokonce ho naopak pochvalujou. Jakože slyšel jsem i kolikrát, že product manažeři u nás na pohovorech říkají, že když koukají na naší release note page, tak nechápou, jak to takhle rychle děláme v takhle malém týmu, no, relativně malým. A jo, máme tam určitě nějaký symptomy, které, řekněme, jakoby na tom monolitu nejsou zas tak dobrý. Jedna věc je třeba právě s tím odřezáváním těch věcí, že když člověk potřebuje odřezat nějakou starou věc, tak chce to mít jakoby konzistentní po té codebase, že chce předejít tomu, že po 5 letech vývoje tady prostě na kusy aplikace Entity Framework, tady Dapper, tady není žádný ORM, tady něco, protože různě přicházely ty nápady a nikdy se to nedodělalo. Takže si to jako vždycky musí dotáhnout. A aby prostě ten nový vývojář nebyl zmatený, že prostě tady jako jak to teda mám dělat a bylo to jako jasný. Ale zároveň pokud to má člověk teda loadovat konzistentně skrz jako velkou codebase, kde ten monolit má že něco jako 100 000 řádků, tak to prostě trvá. Což je jedna z nevýhod a jsou tam velký třeba ty infrastrukturní nevýhody. Momentálně, když jakoby jeden tým udělá nějakou chybu v tom kódu, jako velkou prostě performance botu, tak tím v zásadě jako impaktuje všechny ty týmy, takže tohle se snažíme nějak řešit a těch spoustu dalších jako symptomů se snažíme řešit zatím způsobama, který jako nás pořád udrží u těch výhod toho monolitu, ale zabránit těmhle problémům. Jeden z nich může být třeba ten ownership, právě když jako někde vylítne výjimka, tak kdo na to má šahat, že jo. Teď dospělo to do stavu v nějakém bodě, kdy jako v Sentry, což je tu, který používáme na management výjimek, bylo jako prostě hromada věcí a teď jakoby kdo bude ten, co to bude bourat, že jo. Tak to, co jsme zavedli, dá se říct, že prakticky každou transakci v systému jsme anotovali jakoby prostě jakým patří týmu a potom se ten jako reporter prostě jenom podívá, jakým to má poslat týmu a je to vlastně ten tým. A takovýhle podobnýma jako analogickýma improvementama spíš řešíme ty věci v rámci toho monolitu, protože věříme, že pořád se nám to vyplatí jako hodně víc, než kdybychom šli do těch jako distribuovaných mikroservis a všeho tohohle. A s čím vás varovali teda? Co se může stát, kdybyste teďka rozbili ten monolit a šli do mikroservis? S čím vás třeba ten Facebook varoval, že by byl tam největší problém pro vás? Myslím si, že co by nás bolelo určitě nejvíc je to, že suma sumárum, když jako přehlídnu prostě pár věcí, tak veškerá transakce se chová jako z hlediska dat jako transakčně opravdu. To znamená jako buď se to stane celý, nebo se to jako nestane vůbec a o tohle bychom jako těma mikroservisama přišli. A už i teď, jako vlastně v zásadě v dopadu nějakých jako race conditions a tak, tam občas nějaký jako nekonzistentní data jakoby spadnou. A představa tohle řešit jako ve velké škále, že bychom to jako všechno rozdebali najednou distribuování, že by se to dělalo na denní bázi. A to byly věci, před kterými mě ty jako velký hráči varovali hodně, že se jako sakra divili, jak rychle na tohle to vlastně narazili. Že to jako fakt dost pádalo a že je to jako mnohem těžší, než se zdá. I přesto, že se zdá, že je to hodně těžký. Tome, co si o tom myslíš ty, co popisuje Pepa? No tak já v podstatě s tím musím souhlasit, protože my jsme se nikdy jakoby taky do mikroservis nějak extra nehrnuli, protože řekněme, tam se vám jakoby, byť jako matematici asi se mnou nebudou souhlasit, ale prostě se tam mění téměř deterministický chování na nedeterministický v tom paralelním světě a v tom, jak to existuje. Takže v podstatě u nás to fungovalo tak, že my jsme v podstatě, ne, že bychom rozbíjeli monolity nebo stále jako ta transformace jako probíhá, takže se nedá říct, že už to máme za sebou, ale spíše zmenšujeme monolity na menší logické celky z pohledu nějakého jakoby produktového zaměření, takže vlastně spíš vytváříme jakoby menší monolity a nějakým způsobem se snažíme udržet to, aby to z pohledu jakoby operations a SRE bylo udržitelný v provozu, zkontrolovatelný a zase na druhou stranu z pohledu toho vývoje, aby to nebyl takovej ten klasický obrovský monolit, aby se v tom ještě jakoby někdo vyznal a aby tam bylo vlastně to vlastnictví celkem jasný, který ten tým to má na starosti a podobně. Jo. Takže
v podstatě tady v tomhle musím souhlasit, no, že to tak je. A na druhou stranu vy máte určitě jako těch monolitů víc v různých jazycích, kteří řeší různý problémy a přece jenom jako, já tuším, jak ten Eslik asi bude velký a to nebude 5 nebo 10 balíčků, který někdo nasadí. No, těch bude jako mnohem víc. No, je to jako počítat balíčky, to já už si přesně nepamatuju, kolik jich tam je, jo, ale je to jakoby určitě přes 100 nějakých komponent a to nejsou ty komponenty rozškálovaný, jo. Takže potom, když se naškálují, tak jako se bavíme jako asi v řádově o 1000 komponent. Máš pravdu, no, že my v podstatě jakoby ty monolity, to je jakoby otázka, jestli se to dá ještě nazývat monolity. Určitě na některých těch starších systémech, kterými jsme se rozhodli nepřepisovat, jak už tady vlastně kolegové říkali, že ne vše vlastně se rozhodujeme přepisovat, ale spíš to začneme budovat někde bokem znova od začátku, až vlastně přebudujeme celkovou tu funkcionalitu, tak ten monolit jakoby zahazujeme, ale vzhledem k tomu, že my jsme jakoby poměrně širocí, jo, a zase abych vysvětlil, jak to v Seznamu funguje. Jo, ono v podstatě Seznam je dělený na divize, na vývojové divize podle toho, jaký mají zaměření ty dané divize. U nás to je teda divize reklamy, což je asi 150 vývojářů a výzkumníků a v podstatě pak máme ještě jakoby všechny ty divize mají společný technologický tým, něco jako technologie a infrastrukturu, což by mohlo být něco jako platformy třeba v News a podobně, který vlastně vytváří vlastně tu platformní podporu, tady vytváří vlastně nějaký ten cloudový systém, vytváří nějaký servisy, které ty služby pak používají a podobně. Jo. A vlastně my v té divizi reklamních systémů, tak my bychom měli být teoreticky jako ryze produktově zaměření, že bychom měli jakoby vytvářet produkt. A těch produktů tam je celá řada, jo. A některé byly vyvíjeny, některé už jsou prostě monolitický, jsou 10 let starý a tam se snažíme to nějakým způsobem rozbíjet a přepisovat a podobně. A některé jsou relativně nový, jo, třeba 3 roky starý a tam už se to stavělo na bázi nějaké rozumné velikosti těch servis a podobně, jo. Takže on těch produktů tam je opravdu jakoby hodně a každý ten tým má trošku jiný přístup k tomu, jak se k tomu staví, jo. Takže a já z toho, co popisuješ, tak vlastně říká, že vy ani nemůžete stavět monolit už prostě z principu toho, že tam je hodně týmů, hodně lidí, dlouholetý vývoj a vlastně jste stvořili mikroservisy, jako aniž jste tehdy věděli, že mikroservisy vůbec existují. Ne, to rozhodně, myslím, mikroservisy rozhodně nemáme. Jo? To je potřeba říct, že i ty týmy stvořily tak velký, řekněme, účelově zaměřený aplikace, že mikroservise to je nahony jako vzdálený, jo, ale tím, jak je ten systém jakoby obrovský a různorodý. A nedej bože, kdybych mluvil jako za celý Seznam, protože Seznam v podstatě můžete vnímat jako 50 různých firem s různým zaměřením pod jednou střechou, jo, tak v podstatě každý nějakým způsobem si dělá na tom svým písečku a má to tak nějak jako ohraničený. A co vám nejvíc pomohlo na to, abyste byli schopni trackovat? John Pepa právě popisoval problém s tím, on tomu řekl těch transakcí, ale víc trackování těch problémů, kde vlastně ten problém vznikl. U vás komunikuje Darda serveru, všechno komunikuje téměř se vším. Jak řešíte problém, dejme tomu logování toho, kde došlo k nějaký chybě? No tak určitě těch způsobů, jak se to řeší, je víc. Jo. A první věc je, že prostě nějaký ty starší aplikace, které ještě prostě neběží v klasickém nějakým stateless prostředí a podobně, a třeba na dedikovaném železe, tak prostě logujou klasické věci a monitoruje se to klasickýma prostě nástrojema. Jo. A věci, které běží moderněji, třeba v Kubernetu a podobně, tak tam samozřejmě my máme ten platformní tým, který se máme seznamácký platformní tým, který nějakým způsobem vytváří nějaký logovací a monitorovací nástroje a potom máme ještě zvlášť v divizi, to jsme se jako vyčlenili my tady, aby jsme ho měli nějaký DevOps a SRE tým, který jako nám divizně vyloženě jakoby staví nástroje na logování těch našich věcí, jo. Takže to jsou asi ty klasické open sourceové technologie, které asi nikoho nepřekvapí, jako Sentry, Prometheus a podobně, jo. Tady tyhle ty klasické věci.
věci, jo, které jsou v tom světě open sourceu celkem jakoby zvyklí. Jo. My to vyvíjíme jakoby na Linuxu, víceméně téměř vše máme na Linuxu a vycházíme téměř bezvýhradně z open sourceu. Jo. Takže to, co nabízí svět open sourceu, tak v podstatě v seznamu jako najdete. Jo. Jasně. Takže říká, že dotrackovat tu chybu není problém pro vás. Jak, kde, no, nedá se to říct tak úplně jednoduše, protože když je systém složen prostě ze stovky komponent, tak i když ty komponenty jsou rozumně navržené, a to já nedokážu s čistým svědomím říct, že všechny naše komponenty jsou rozumně navržené, na tom budeme pracovat ještě řadu let a stejně nedojdeme k cíli, tak v některých problémech nebo v některých případech, které řešíme, tak to třeba ani nedohledáme, jo. Ale u většiny běžných systémů, kde se třeba jakoby neprojevuje takovej ten povrchní determinismus a podobně, tak jsme to poměrně schopní velmi rychle jako dotrackovat pomocí těch standardních nástrojů. Jo. Jasně. Pepo, u vás logování monolitu? Jednoduchý. V zásadě používáme, že jo, jako u všeho, aby jsme se si nemuseli drbat znova sami něco, co už existuje. To znamená, používáme Azure Application Insights, do kterých si sypeme logy. U všeho je transakční IDčko, zároveň můžeme využít vlastně ty eventy, i přesto, že jsou vlastně jako pro zákazníky v tom kosmosu, se dají taky vnímat jako určitý způsob logování, toho, že řekne jako přesně, jak se to změnilo, potom když chceme jako jít hodně hluboko nebo hloubš, tak můžeme koukat i do logů, jako to SQL server nějakým způsobem, ale v zásadě hlavní zdroj jsou ty Application Insights, respektive z nějakých důvodů máme ještě jeden logovací tool, do kterého logujeme prakticky to stejný, protože u toho Application Insights jeden problém, že ta latence toho, než se to objeví, chvilku trvá, takže když jako posuje člověk něco honem, tak na to používáme jiný tool, kde zase jako rychle ty data dáváme pryč, tak tam se jako rychle vlastně koukneme, člověk vidí problém, pak máme New Relic na performance monitoring, tam v zásadě tím, že je to jedna aplikace, tak taky to člověk jenom napojí SDK a jako všechno funguje. Když se tam na to podívá, používáme tady ty servisy a takže máme napsaný jako i guide prostě pro člověka, i kdyby to nebyl nikdo z nějakého infrastructure týmu nebyl tak je schopný jako dost jednoduše projít tím guidem a zjistit, když je něco jako se děje, prostě něco je blbý, tak co má přesně jako krok po kroku udělat, aby jako zjistil ten problém a dostal se na takovou úroveň, že je schopný ho fixnout, takže... Chápu. Petře, co si myslíš o tom, co Pepa teďka s Tomem říkali? Nebo spíš hlavně Pepa říkal kolem monolitu, že vlastně jim doporučovali nerozbíjet monolit. A víš o tom, že tohle téma je hodně oblíbený téma, jo? Kolikže máme času? No hlavně to úplně děsí. Jsme 44 minut in a dostali jsme se k třetí otázce, mám pocit. Ale já možná jenom bych vlastně rychle zareagoval na dohled těch aplikací logování. To vlastně, když řešíš nějakou issue, tak vlastně jak jsem poslouchal jak Pepu, tak Toma, tak vlastně úplně důležitý, a já tomu hodně věřím, je dělat změny, když začnete prostě vnímat, že to je potřeba. A to není jako od nějaké velikosti lidí, nebo jestli přečtete nějakou knížku. Většinou z vás tomu něco jako dožene, že opravdu něco začne kolosálně vás trápit, nefungovat a vy pak začnete hledat, co s tím a to, tam se mi třeba strašně se mi líbil ten přístup vlastně jít jako ptát se, jo, lidi, co mají jako jiný zkušenosti, oni to nejsou stejný use casey, jo, srovnávat Muse a Facebook budou prostě fakt jako jiný světy, ale je mi to hodně sympatický a z pohledu vlastně dohledu logování je to klíčová věc, já jsem tady dělal to přirovnání s tím dítětem, tak já u toho možná zůstanu, že když se na to teď podíváme jako na tu naší aplikaci, jako na člověka, na lidský tělo, tak my se na něj vždycky díváme enormně jako hodně zevnitř. Jo? To jsou všechny ty monitoringy, sondy, logování, grafíčky, prostě co vás napadne, který máme většinou jako ještě v reálném čase, protože tu aplikaci nějak prostě zevnitř jsme schopní popsat. Máme tam thresholdy, víme, jak se to má pohybovat a jsme schopní třeba v naší sobotní špičce, kde tam máme největší množství lidí, vidět, jestli jako všechno funguje dobře, nebo jestli někde už to má náběh na nějaký problém a máme ho začít řešit, protože my hodně jdeme jako cestou proaktivního monitoringu. A také je potřeba se dívat na to tělo jako zvenku. Jo, jestli to funguje všechno parádně a tohle musí nějak hrát dopředu. Jinak technologie, ty už tady zazněly, my jedeme taky prostě debianí svět, open sourceovej, takže co se týče monitoringu, jsou tam elastiky, grafany,
Kibany, prostě Prometej a tak dále. Kolik vás teďka je ve vývoji? No to vím náhodou naprosto přesně, nás je 89. Teďko ve vývoji a v technice bych ještě řekl, ale toho počítám lidi, kteří se starají o servery a o technologie. A jaký jsou takový ty hlavní celky, jako na to se dělají, tady ten 90-členný tým? Tak základní rozdělení a technika a vývoj. Potom vývoj, vlastně technika, to jsou lidi, kteří se starají o servery, o běžící technologie na nich, takže já nevím, třeba jsme tady zmínili jako tradiční PHP, je to třeba Node a další věci, včetně serverových technologií, MySQL, Mongo, Postgres, Elastiky a tak dále. To všechno dělá jako ten tým, který je zodpovědný za to, že to funguje, že to umí obnovit, že to umí zálohovat, že to umí prostě škálovat a tak dále. A pak je ten vývoj. A ten vývoj my máme rozdělený, já to budu brát jenom z pohledu našeho jako top produktu, což je v Čechách Livesport.cz, ale globálně mu říkáme FlashScore. A ten máme rozdělený na nějaký logický celky, že třeba část se stará o plnění dat a nástroje pro plnění dat. Takže to ten storage, databáze, nějaký systém, kterým rychle a efektivně dostaneme data, který chceme zobrazit těm uživatelům. A těm týmům je to data crawling, APIčka, prostě tyhle jakoby backendový systémy, ale není to z pohledu jako backendu server a klient, jo, nebo technologicky. Jsou to prostě pro nás, jako když to vezmu teďkon, tady lidi nebudou říkat, tak auta, tak je to ten podvozek, motor, jo, to je pro nás jakoby ten backend. A pak jsou, řekněme, ty frontendový týmy, který už dělají ty konkrétní aplikace, které máte ve svých mobilech, na desktopu a podobně. A tohle je další, jako nějaký dělení, který není úplně jako technologický, nebo není úplně platformový, když to tam máme samozřejmě taky. Třeba jak děláme nativní vývoj, jak prostě potřebuješ mít lidi, co dělají iOS, potřebuješ mít lidi, co dělají Android, ale mají tam vždycky nějaký přesah. A pak už jsou ryze jako třeba komponentový týmy, který řešejí servery, nemyslím jako servery, ale spíš servisy na odesílání třeba notifikací ve obrovském množství nebo na handlení, registrací a ukládání dat od uživatelů, aby jsme jim mohli dát jejich prostě nastavení a podobně. Takže takhle to máme dělený zhruba, co se týče jako nějakého rozčlenění těch týmů a těch odpovědností. A Pepa popisoval rychlost vývoje, že jim Monolith pomáhá rychleji vyvíjet. Co si o tom myslíš? No, z pohledu vlastně těch 14 až 15 let Livesportu já jsem měl to štěstí být skoro po celou dobu u toho a spoustu jako z dnešního pohledu hrůzností jsem tam sám vytvořil. Tak já kdybych dneska jako rozjížděl nový startup, tak prostě spoustu věcí, které děláme v tom velkém scaleu, jako vynechám, protože oni dávají v dlouhodobém pohledu obrovský smysl. Jo? Psát testy, mít nějaký izolovaný ostrůvky, které jsou specifický, třeba právě řešení, který odesílá notifikace. Jenom prostě ta servisa, co odesílá notifikace, tak ji nebudeš mít monolitickou. Je to prostě komponenta, která se dál rozdělí na nějaký části role. Tak to bych jako nedělal na začátku, protože to je časově pracný. Ale ten monolith od nějaký velikosti, a teď ne spíš jako té aplikace, ale spíš jako velikosti toho týmu, je o tom, že přijde ten nový člověk do firmy, a to může být senior, fakt jako šikovný člověk. Když se podíváte, mám tebe, a říká, ty vole, a na to mám vylíst, jo, dneska. A to pro mě představuje ten monolith, jo, že ty lidi, když prostě tam jsou rok a furt ještě jako nevidějí do té aplikace, ani po 2 letech nevidějí do té aplikace, protože ten monolith kolikrát nemá jakoby hranice, jak je velký, tak to může být velký problém. Takže vlastně pokud kluci v Musu nejsou ještě v tom stavu, že by jich bylo tolik, aby vlastně říkali, hele, to je fantázie, nevidím prostě odleva doprava nakonec, tak si myslím, že to může být v pohodě. Já to možná trochu skočím. Nás není o tolik míň než vás. Říkal jsi 89, nás v tom techu je o něco míň. Já přesně konkrétně to číslo nevím, ale backend developer je něco jako ke 30 a celkově v tom techu, když budu učit frontendáky, QA a všechny ty lidi okolo, tak je to něco kolem 60. A je nás teda víc. A co jsem jako pozoroval dost často u lidí, co si pochvalovali přesun na mikroservisy, nebyl přesun z monolitu na mikroservisy, ale přesun ze špatného monolitu na mikroservisy. A čistě jenom tohle jim vlastně to udělat. To znamená, že i přesto, že se často říká, že monolit je jakoby kupa prostě
jako věcí dohromady, kde se člověk musí podívat jako na všechno, aby to pochopil, tak on jako v zásadě, když to rozdělí na ty mikroservisy, tak to už jako vůbec nevidí do toho celého systému. Vidí jenom nějakou tu jednu jako servisu a ty ostatní jako absolutně. To, že jako lidi v tom monolitu většinou jako nerozdělují dobře ty boundary, to už jakoby je nějaká otázka disciplíny, kterou ty mikroservisy teda jako enforcují, ale v zásadě mi přijde jako dosažitelná úplně stejně. No a tady si právě nejsem jistý, jestli si to dokážu představit, že tohle může jako dlouhodobě fungovat. Protože vlastně nějaký monolit, a ty mluvíš o nějakém návrhu, dobrým návrhu a já věřím, že ho máte, to vůbec nemám jako důvod zpochybňovat, ale udělat nějaký návrh prostě zase v čase znamená, že přijdou noví lidi a přijdou s něčím jiným nebo lepším. Teď už se to dělá jinak, než se to dělalo před 3 lety. A tohle vlastně ten svět jako v oddělenějších systémů, ať už to jsou mikroservisy, nebo když to máš nějak nafragmentovaný, tak vlastně umožňuje. Jo, to je jako kdybychom se tady bavili, hele, všichni na světě, pojďme mluvit anglicky, protože se líp jako domluvíme, jasně. Anglicky se učíme, aby jsme se mohli domluvit, ale stejně jak tady máme prostě jakou tu babylonskou situaci a svět takhle funguje, jo, jako od nepaměti. Takže mi právě přijde, že tomu vlastně uspůsobovat i ty architektury, abys nebyl omezený technologiemi. Jo? Ty říkáš třeba, jedeme v jedné klíčové technologii, ale tyjo, co když vám za 2 roky vývojáři řeknou, ale jako nechcem, tyjo, tady je nějaká super cool nová a my chceme dělat ví. A vy řeknete, no jo, tak to přepíšem. Nebo přijdete s něčím jiným. Tam na druhou stranu, když bych já měl jakoby ty lidi, často se prodává právě na těch mikroservisách, že je super, že jeden tým chce prostě dělat, já nevím, v Ruby, tak to dělá v Ruby, jeden v Pythonu, tak to dělá v Pythonu, druhý v C#. Co je na tomhle ale jako podle mě dost blbý, je to, že potom vlastně moc nejsi schopný přesouvat ty lidi mezi těma týmama. A na druhou stranu, pokud nějaký tým má jakoby hodně dobrý důvod nějakou technologii používat, tak a jako je naprosto objektivní, tak je určitě dobrý důvod, proč by měli používat i ty ostatní týmy. To znamená, že dává smysl ji relatovat. Samozřejmě jsou, řekněme, jakoby výjimky z pravidla, kde ta doména, kterou ten daný tým řeší, potřebuje opravdu nějaký jako vysloveně speciální tool a to už je asi ten moment, kdy to třeba jako fakt dává smysl, když prostě nějaký programovací jazyk vysloveně navržený pro jako řešení té domény, tak tam už to potom smysl dává, ale čistě tady na tom jako, že jo, Muse není nějaký rocket science, je to jakoby prostě, že jo, jako spousta aplikací, to má formuláře a reporty a takovýhle věci, tak v zásadě ty týmy jsou odlišný, ale asi ne natolik, aby jsem jako obětoval to, že lidi jako buď nemůžu přesunout z jiných týmů do jiných, anebo naopak jako když jeden tým má jako se ponaučil z chyby a opraví, tak ji chci opravit jako ve všech těch týmech, že jo, nejenom v tom jednom. Já myslím, že to funguje, tak proč ne? Hlavně se ta debata moc líbí. Já bych tomu dodal, že jako hodně je to založený, jakože Pepa má pravdu v tom, že to je hodně o té doméně. To znamená, v momentě, kdy Petr bude chtít něco extrémně zrychlit, dejme tomu cache, v momentě, kdy vás používá stovky milionů uživatelů, tak potřebujete řešit rychlost. A budou tam velký úzký hrdla a dejme tomu, budou potřeba přepsat do něčeho extrémně rychlého. Dáme si příklad třeba assembler, že něco bude potřeba napsat v assembleru jenom kvůli tomu, že by je to stálo stovky milionů ročně na serverech. To je to zlatý PHP, tyjo. Ne, jako přeháním, ale dejme tomu, si vybereš kvůli strojovým učení Python, kvůli tomu, že nejvíc knihovin je tam pro Python. To znamená, že tam můžou být jasný důvody, proč se vyčlenit z toho jednoho jazyka. Což jako je vlastně jedna z mých otázek, jestli si myslíte, že ve všech jazycích jde napsat všechno. Podle, jako pokud je jazyk turingovský kompletní, tak ano. To znamená, že čistě jako z teoretického hlediska jde napsat ve všech turingovských úplných jazycích všechno. Jo. Já jsem tuhle poslouchal debatu s GPT-3, což je jedním z těch strojových učení, který jako, už je jako hodně pokročilej. A oni se ho ptali, jestli kočka může řídit raketu. A on odpověděl ano, pokud se dostatečně vyvine. Ta kočka. Dobrý, ale je to dobrý nápad? Psát, dejme tomu v .NET Core všechno? Pepo? Tak určitě to asi nebude dobrý nápad. Určitě v nějakých případech extrémních i z pohledu návrha toho jazyka, ale řekl bych, že většinou to bude drivovaný spíš tím toolingem a komunitou okolo.
To znamená, že opravdu v tom Pythonu jako ty věci jako TensorFlow a podobně pro ty víc jako data science věci budou jako masivně lepší než v tom .NET Core. Naopak v tom PHP, třeba protože já bych řekl, že to PHP je pořád super, já jsem vlastně dřív dělal v PHP, asi skoro každý nějaký programátor si někdy něco napsal v PHP, nejlíp svoje CMS-ko, ale to je jakoby super v tom, že tam se dá jako programovat v zásadě tak, že člověk napíše do Stack Overflow, jak udělat tady tu feature té aplikace a ono to jako vyjede jako kus kódu, který má někam dát a použít. To znamená, tam jako v tom nabouchat v zásadě nějakou jako jednu do aplikace je strašně rychlý, což jako ty frameworky tam hodně jako podporují, jako třeba nějaký generování formulářů a pomalu celých stránek a všechno tohleto, což jako třeba v tom jako dotnetním světě moc není, takže z hlediska těch toolů a těch komunit asi ne, ale z hlediska těch návrhů jazyků jako takových spíš jo, ale určitě jsou nějaký výjimky, tam už nejsem expert, ale vím, že třeba Erlang je navržený pro nějaké jako jiné věci, než třeba ostatní programační jazyky a podobně. Já si myslím, že k tomuhle hodně bude mít co říct Tom. No, já jsem to vždycky vnímal, takže ten jazyk není tou hlavní překážkou. Jo. My jsme vždycky, jakoby, jazyk je prostě nějaké vyjádření, nějaké algoritmizace, jo, a tak jsme k tomu vždycky jakoby přistupovali. To, co tady říkají kolegové, je jako samozřejmě pravda, že záleží na tom, jakou to má komunitu, jakou to má podporu, kolik proto existuje knihoven a podobně, jo, ale myslím si, že vlastně kolem takových těch nejpoužívanějších jazyků, ať už to je Python, Java, PHP nebo cokoliv jiného, jsou ty komunity dostatečně velký a nějakým způsobem to tam jakoby najdete vždycky, jo, byť třeba jakoby z oblasti toho strojového učení je asi jako Python lepší, protože se to tam jakoby vyvíjí, anebo z oblasti jako zpracování velkých dat je zase Java jako na výsluní a podobně, tak pro mě to byl vždycky jen nástroj. Jo. To, co tam bylo skutečně jakoby důležitý, to, co zlepšovalo ty výkony, ty drastické výkony a to, co vlastně jakoby vydělávalo ty peníze, tak byly většinou třeba použitý databázové technologie, nějaký komunikační protokoly a podobně, to, co tam nějakým způsobem jako brzdilo skutečně ten čas. Jo. Jak tady vlastně říkal Petr, tak ono i to PHP můžete zkompilovat do nějakého nativního kódu. Jo. Tuším, že Facebook to dělal, nebo něco podobného. Jo. Stejně tak jakoby různý další jazyky, které nejsou třeba ryze kompilovaný, jsou třeba dynamický a podobně. Jo. Takže tam bych ten zásadní problém neviděl. Samozřejmě my používáme většinou na takový ten klasický backend, který nemusí být úplně hodně výkonný, víceméně backend k webovkám, tak používáme Python. A to, co se týká frontendu, tak tam používáme klasický JavaScript, nějaký Reacty věci, jo, a používáme Node.js na nějaký takový, řekněme, věci na rozhraní mezi backendem a frontendem, jo, tak tam to beru tak, že ty jazyky jsou zvolený, teda minimálně ten Python na tom backendu proto, aby se pohodlně psalo. Jo. Je to takový nějaký jakoby kompromis mezi PHPkem a mezi tím to psat prostě třeba v C++, kdyby to všechno trvalo strašně dlouho a bylo to strašně složitý. Co se týká jakoby takových těch videových backendů, který vydávají reklamu a jde tam v podstatě o milisekundy, tak to vesměs píšeme v C++, i když teďka vlastně některé nové věci, tím, jak se vlastně posunula ta doba, více se hraje na škálování a podobně, to škálování je snadnější, jo, a podobně ty monolity se stenčujou a je to všechno takový jednodušší, tak už máme některé věci třeba v Kotlinu, který vydávají jakoby reklamu a řešíme ten nedostatek toho výkonu spíš tím škálováním, anebo ty javovské aplikace propojujeme s nějakým nativním kódem, jo, třeba s nějakou knihovnou v C++, kterou napíšeme a prolinkujeme to navzájem. Jo. Takže některé tady tyhle ty věci děláme tímhletím způsobem. Jo. Takže tohle to jsou vlastně pro nás jakoby, řekněme, 4 klíčové jazyky. Jo. JavaScript a různý frameworky okolo, Python a jeho různý frameworky, C++ a v podstatě Java nebo Kotlin. Jo. Tak já to beru v podstatě, to jede na JVM, že to je stejný. Jo. Ty jsi hezky řekl, že některé ty věci přepisujete tomu do C++ kvůli výkonu a kvůli tomu, že by to znamenalo moc velkou zátěž pro vaše datacentrum. Kdo tomu rozhodne, že už ta zátěž je moc velká a že jako to mám napsaný v Pythonu, takže to bude moc pomalý a že to potřeba přepsat do C++?
Jo, tak u některých těch věcí, jo, třeba u videa reklamy, tak my máme třeba stanoveny nějaký timeouty, do jaké doby tu reklamu musíme vydat, do jaké doby musíme odpovědět jako třetím stranám, protože my jsme napojeni na nějaké jiné reklamní systémy ve světě a podobně a různě tu reklamu jakoby poskytujeme jim, oni nám a podobně, takže tam vlastně od nich jsou nějaké časové limity, stejně tak máme časové limity od různých webů a od různých aplikací, kam my ty reklamy jakoby popisujeme, že když my ji nestihneme dát do nějaké té doby, tak vlastně jedou bez nás, bez reklamy a tím v podstatě jakoby ztrácíme ten náš biznis. Takže my máme nějaký pevně daný jakoby kvóty a během toho času my musíme stihnout strašně moc věcí. Jo. A tam se hraje třeba jako v desítkách milisekund a během té doby my musíme udělat cílení reklamy, musíme třeba udělat retargeting, musíme nějakým způsobem vybrat tu reklamu, aby byla co nejrelevantnější, stihnout ji vydat, jo, nějakým způsobem trackovat, vysledovat a podobně. Takže těch věcí je tam strašně moc a už z těch věcí jako je, řekněme, průměrnému programátorovi jasné, že některé jazyky to prostě nestíhají, jo, že pokud ten jazyk se má ještě kompilovat během té doby, jo, tak to nestihne, jo. Takže tady si myslím, že to rozhodnutí není zase tak těžké a dokáže ho udělat jakoby průměrné VTVčko, jo, protože tam ty časy jsou fakt tak extrémní, že je jasné, že se do toho nativeu musí jít, jo. Ale Tome, a jak moc řešíte to, že samotné navázání, spojení s nějakou jinou servisou trvá nějaký čas? No, řešíme to docela dost. A já teďka nevím, ono by se to dalo rozdělit jako na nějaké ty partnery třetích stran, jo, když se prostě nestihne navázat nějakým způsobem nějaké spojení, tak prostě jedeme dál bez nich nějakýma alternativníma scénářema, byť to je suboptimální nebo neoptimální řešení, jo. Tam jako existují produktové scénáře, pak daleko horší je, když se to děje v nějakém našem systému, jo, jako vevnitř v nějaké infrastruktuře, když se to teda samozřejmě děje taky velmi často, protože těch komponent napsaných v různých jazycích a s různým zaměřením technologickým, ať už nebo produktovým je samozřejmě, jak jsem říkal, jako ke stovce, bez toho, aby byly naškálovaný, takže tam potom vlastně jako máme nějaké různé systémy, které řeší nějaké timeouty, nějaké znovu volání těch systémů a podobně. Jo, takže řešíme to poměrně hodně. A to jsou právě, jak se mě ptal jakoby v tom předchozím vstupu, takové ty nejhůře nalezitelné chyby, jo, že se ptal na to, co logujeme, tak jako ty běžné situace, jo, které ti jakoby napadnou, tak my odlogujeme, zjistíme dobře, ale pak, když tam nastávají nějaký race condition někde na komunikaci na síti v těch dynamických systémech, jo, tak tam už je to třeba záležitost na měsíce tu chybu najít, jo, a pak už třeba jako nějakýma S-tracema to hledáme jako ručně a podobně a tam to není úplně jednoduché. Ale zatím jste furt na HTTP protokolu, neskoušíte něco jiného, nebo... No, tak co vím, tak většinou jsme ještě na HTTP protokolu. Jo. Petře, zpátky k tobě. Jak vy provozujete teďka, nebo spíš na jakým železe a kde vám běží LiveSport? Stručnou verzi, předpokládám. Ale čas strašně rychle běží, už je 7 hodin a já mám pocit, že tohle je téma na 3 hodiny úplně s přehledem. Tak já vlastně bych začal tím scalem, tou škálu vlastně, kterou myslím, ty jsi tady mluvil před půl hodinou, asi třeba počty requestů jako od uživatelů. My vlastně náš nějaký současný jako peak rekordní je těsně pod 1 milionem requestů za vteřinu v 5minutovém average. To znamená, že to je hodně velký číslo. To je hodně velký číslo. 300 milionů requestů vlastně za 5 minut, jestli jsem to správně spočítal. Nevím, jsou to šílený čísla. Tak a my to vlastně odbavujeme, bavili jsme se tady o technologiích, jako je PHP, my vlastně neodbavujeme samozřejmě tyhle čísla jako PHP, protože to se nedá. Jo, takže my hodně pracujeme s hierarchickým cacheováním, máme hodně rádi reverzní proxy cache, konkrétně technologie Varnish Cache, která v tomhle je enormně dobrá.
a část vlastně provozu hlavně pro Evropu posíláme z Prahy a provoz pro ostatní kontinenty dneska posíláme z cloudu. Tam je v té, jakoby, má to není frontendová část, tam my tomu tak říkáme, tomu říkáme ty svaly, to je vlastně, to už nejsou jako architektura, která by něco jako hodně dynamicky dělala s databázema a tak, to připravuje aplikační servery, ale tady už se potom dělá vlastně jenom takový to jako dokořenění a hlavně ten výkon obrovský. Tak máme tyhle si technologie, varniše, nějaký Nginx tam je a jsme schopni provozovat na vlastním železe, v Kubernetu, ale i v cloudu. Tohle jsme vlastně vyladili a vytvořili jsme, dá se říct, jako CDNku pro vysoce dynamický content, kterou si jsme schopni po celém světě jako řídit s obrovskou kadencí invalidací. Protože když máš mraky zápasů, který se hrajou a ty nevíš, kdy tam ten gól padne, nebo se změní nějaká informace a potřebuješ prostě ty globální síti říct, že ty data už neplatí. Tak tohle jsme vlastně vyvinuli a provozujeme na ten výkon a jsme schopni to vlastně škálovat dál. Takže když to bude 2 miliony requestů, tak prostě přidáme nějaký hardware, přenastavíme to a jedeme dál a nemusíme hrábnout vůbec na ten backend, co je vlastně vzadu, ať je to PHP, Node nebo cokoliv, jo, co to tam jako vyrábí. Jo, já jsem to úplně nepochopil. To znamená, když dejme tomu je malá zátěž, tak to všechno běží na nějakým vašem železe. Ne. Je to tak, že Praha, naše vlastně datacentra, respektive hlavní máme tady v Praze u Žižkovské věže, tak dodává všechny ty data. Tam to vlastně vzniká. Tam jsou databáze, tam jsou aplikační servery a zároveň z toho jede prostě část provozu hlavně pro Evropu. Jo, protože to je blízko. Jo, když posílají data do Čech, do Německa i do té Anglie, to z Prahy doteče krásně, protože jsme přímo bezprostřed Evropy, která je perfektně zasíťovaná. Ale jakmile seš prostě někde jinde, tak už ty data musíš posílat z nějakého bližšího datacentra a tam využíváme cloudy. Takže my máme k té pražské lokalitě zhruba 14 dalších po celém světě, ale to už se neprovozujeme my. To už nám dělá prostě nějaký partner v rámci cloudu. My u něj máme prostě pronajatý železo, je tam Kubernetes standardní a v tom běží ty naše služby. A to pak funguje, že když máš malou zátěž, tak se to menší, když máš velkou zátěž, tak se to nafoukne. Jo, ale pražský datacentrum to nenafukujeme, tam prostě ten výkon je furt jako velký, ale odbavujeme tím jenom prostě ten evropský provoz. A většina teda té zátěže jde teda do těch cache, do toho varniše s Nginxem. No tam jde všechno, přesto musí proběhnout jo, ale jako... Na aplikační server se nedostane normální uživatel, že tam vždycky propadne až v momentě, kdy v té cache nemáš prostě ty data a vždycky ještě jako hodně chytře, protože ty tam nemůžeš pustit jako moc lidí. Jo? Tam je prostě spousta věcí, aby ta cache se připravila, aby ty lidi třeba dostávali chvilku jako i neplatný data, ale s informací, že jsou neplatný ty data, ty aplikace s tím pak umějí pracovat. A tím vlastně jsme schopni jako vyřešit většinu takových těch typických problémů, že když máš pomalej backend, tak se ti ty lidi nahromadí na frontendu a když ti tam přijde milion requestů každou vteřinu, tak se ti tam nesmí nic hromadit. To musí prostě furt jako běhat zpátky. No a tohle prostě máme, v tom je to naše know-how za těch 14 let, který my jsme byli schopni upravit a z toho jako bare metalu, kde jsme to provozovali, jsme to dostali vlastně až do cloudu, kde je schopný se to přiškálovat podle výkonu a navýšit prostě výkon, který potřebuješ, protože v cloudech samozřejmě to všechno zaplatíš. Že? Zaplatíš trafik, zaplatíš to množství železa, co tam máš a když ho nepoužíváš a jenom tam leží, tak ho prostě furt platíš. To znamená, že ty máš vlastně v praxi přímý srovnání, jaký to je provozovat něco na vlastním železe tady u Žižkovské věže a jak to provozovat, dejme tomu, v Asii, kde jsi to vlastně říkal, to je Azure taky? Jak to provozujete, nebo to je jedno, jaký to je cloud? Ne, my jedeme v Google. Jo, na Google Cloudu. Takže zkus to nějak porovnat, jaký to pro vás je. Hele, je to strašně jednoduchý. Já jsem to tady už párkrát říkal, že my takovýhle věci vlastně děláme, když je potřebujeme, když nemáme, když to neumíme udělat jinak. Prostě data z Prahy do Sydney nebo do São Paula nedostaneš rychle. To prostě nejde. A jak přešel celý internet na HTTPS, tak se to ještě významně fakt jako dramaticky zhoršilo. Jo? Než navážíš hrnčík na takovou vzdálenost, tak to trvá prostě na uvaření kafe.
Takže ty tam musíš mít ty data prostě co nejblíž a terminovat tohoto spojení ideálně prostě přes ulici. Takže tohle bylo vlastně jako nutnost pro nás, aby ta služba byla rychlá a proto jsme do toho šli. My jsme do toho nešli jako, že cloudy, hype, prostě super jako věci. Bez jsme si to neuměli vyřešit jako vlastníma silama. Já jsem to myslel tak, že jako pro vaše adminy to musí být jako velký rozdíl. Se dostáváme už do toho tématu cloud versus on-premise řešení. A vy vlastně ten Kubernetes provozujete jak na vlastním železe, tak v Google Cloudu. A to znamená to u obou věcí trochu jinou péči o to. Jo, je to tak. Vlastně věci, co jsou v cloudu, tak většinou vyžadují jako výrazně méně péče. No, tam máš vlastně nějaké technologie, o který máš vyladěný, nějaké monitoruješ, ale oni se o sebe vlastně jako starají, dá se říct sami. Jo. Když tam něco umře, tak se to samo prostě zase nastartuje a pokračuje to dál. Takže v tomhle tom třeba výhoda cloudu je právě proto to volej asi jako mladší firmy, že tam nemusí mít ten technický tým a nemusí se prostě o to enormně starat. Na druhou stranu jedna z nevýhod je, že ty náklady prostě ti rostou s tím provozem a poměrně jako signifikantně. Takže docela chápu, že Seznam ve své velikosti prostě si tohle dělá sám a spousta jiných firm prostě, který jsou od nějaké velikosti, tak už na ty veřejné cloudy vlastně úplně nespolíhají, protože když tam dostanou obrovský discount, tak tam narážejí na nějaký limity a dost často právě ty finanční, že to je opravdu furt obrovský balík peněz. To je ten důvod, proč vlastně máte datacentrum tady v Čechách a nejde to i v Evropě z Google Cloudu? Dá se říct. Je to taky proto, že ale ono být jako na něčem enormně závislý, i když si řekneš, hele, proč by to jako nemělo fungovat. My se vlastně ve všem snažíme mít co nejmenší jako vendor lock-in. Když kupujeme servery, tak nemít od jednoho partnera. Když jsi prostě to řešení, co máme v cloudu, je udělané, tak by bylo schopný běžet i jinde, kdyby na to prostě došlo. No, nemáme ten důvod teď, ale můžeme a nebude to tolik bolet. A stejně tak vlastně určitá pojistka je, že když máme ty adminy a máme je strašně dlouho a oni jsou fakt skvělí, tak jako prostě je tady spousta scénářů, kdy si radši něco provozujeme sami a není to kolikrát jenom jako z ekonomických důvodů, že to umíme prostě jako násobně levněji, ale že prostě, já nevím, databáze třeba spousta lidí se mnou nemusí souhlasit, ale databáze mi přijde jako dobrý use case, že pokud to umíš dělat dobře, tak se to fakt jako vyplatí si to dělat prostě pod svojí střechou na svým hardwareu. Líp se to ladí, to prostředí je takový jako stabilnější, máš to víc pod kontrolou, je to dost jako klíčová věc. Na druhou stranu, když potřebuješ takový ty svaly, aby ti to odmakal cloud z pohledu requestu, tak mi to přijde jako super. Já k tomu dodám, musíš vědět jak. Takový to, že přece provozovat databázi na vlastním železe jednoduchý není. No, to ne, no. Pepo, jaký máš zkušenosti s provozováním věcí v cloudu? Zatím jsou ty zkušenosti převážně dobrý, už jenom z toho pohledu, že vlastně jedna z věcí, co tam máme, že jo, je, že když ta databáze v nějakém regionu začne být jakoby nějakým způsobem špatná, unhealthy, tak je tam nějaký automatický failover na tu databázi jako v jiném regionu. To znamená, já jako ten failover může být i automatický, pokud není, tak co já udělám, když vidím, že je jako s tím problém, tak kliknu na jedno tlačítko, to, co se stane, že najednou se jako udělá z mastera slave, z druhého slave master, začnou data téct úplně jindy a najednou to jde jako úplně seamless do druhého regionu a jakoby je to všechno v suchu. Kdyby mi jakoby někdo řekl, abych tohleto postavil jakoby sám, tak si nejsem jistý, jako kolik lidí a času by mi tohle jako zabralo, abych jako postavil fakt jako hustý datacentrum jako v jednom regionu, hodně dobrý datacentrum v jiném regionu, tady to udělal mezi nimi a to jakože je fakt jako nadlouho a věřím, že prostě v tom Azure určitě to jsou jako lidi, co jsou fakt jako experti, že? Na prostě tyhle ty věci a jsou jako mega dobrý a nebudu se tvářit, že jsem lepší jak oni v tomhleto, jako jsem jako úplně oproti ním jako dítě v blátě. To znamená, že já jim jako radši dám ty peníze za to, aby to teda jako dělali jako fakt dobře a dělali nám věci na takovýhle úrovni, i přestože jo, nejsou to jako malé částky, ale řekl bych, že jsou jako minimálně v naší škále, jako v Muse zatím, která bych řekl, že je určitě o dost menší než Seznamová
a i LiveSportová, to, co zmiňovali za čísla, abych jako do trojice řekl nějaký naše čísla, tak my se pohybujeme v okolo jako 10 000 requestů za minutu, jo? To s milionama, jakoby od těch to má daleko, tak v té naší škole, ale zatím se nám jako o dost víc vyplatí určitě jet v tom Azure a dávat za to ty peníze, které jaký nejsou nějak jako brutálně hrozný, že jo, pořád jako to platí ty zákazníci jako transitivně vlastně a platí to no. A už se stalo, že Azure něco rozbil, jakože... Určitě to má samozřejmě své nevýhody a jedna věc, co vlastně zmínil Petr, že se snaží být co nejméně vendor lockingovaný. Nechci říct, že se snažíme být vendor lockingovaný, ale dost to jako přijímáme, že vlastně naopak jakoby to, co zmiňoval celkem jako jasně proč, že jo, CTO Microsoftu pro nějaký region, si nepamatuju, když jsme si měli to, že v momentě, kdy se člověk jako nevendor lockinuje, tak jako když dejme tomu, že by jsem chtěl postavit něco, co běží na všech cloudech, tak musím vzít, jako když si udělám ty Vennovy diagramy, co ty jako cloudy umějí, tak musím vzít jakoby ten jejich průsek a spolíhat jenom na to, abych byl schopný to jako rozběhnout všude. Tím pádem jako hrozně underutilizuju ten jako celý cloud, prostě, co všechny ty jako věci umí. Ty jako hustý věci já vlastně nemůžu potom používat, protože potřebuji, aby to uměl, abych jsem to jako běželi na kolech, který tohle neumějí. Takže my spíš, a důkazem toho je třeba Cosmos DB, kde prostě to je jako databáze, kterou já jinde jakoby nerozběhnu než v tom Azure. Ale jsme s ní jako, běžíme na ní a používáme ty její prostě feature, které ona umí. Ale na druhou stranu, abych zase nebyl jenom jakoby sluníčkář, tak samozřejmě už se párkrát stalo, že jaksi prostě ta věc neodpovídala nebo jako nechovala se dobře na nějakou dobu a potom se jako s někým dohodnout tam někde, nebudu říkat, kde většinou ty lidi jsou, ze kterých vlastně hádám, ale je jako poměrně těžký. My si teda platíme největší možný jakoby support u Azure, kde garantují, že třeba do 15 minut jakoby odpovědi a každou další odpověď do hodiny, takže určitě tu experience máme dost lepší než jakoby lidi, co mají ten standardní support, ale i tak se nám několikrát stalo, že prostě to byl fakt jako obtíž se s nima vlastně dohodnout, aby jako vůbec oni třeba přiznali, jo, že to je jako jejich chyba, tam to může fungovat i tak, že já pošlu, že databáze jakoby jaksi nereaguje a oni, tam je nějaký robot, co auto-replyuje, že tak si naimplementuje retry policy prostě v aplikaci, jakože já se to tak dívám jako, tak to jsem fakt neskusil, tyjo. A přitom ta databáze je úplně dole, takže se jako snažíme věci v rámci Azure stavit jako durable i oproti tomu Azure. Příkladem je těch víc regionů, to znamená, že region dole uděláme failover do jiného regionu. Nebo máme třeba i jiný tool na ten logging, do kterého to posíláme minimálně, ale kdyby prostě tooling v Azure jako lehnul, tak máme prostě ten druhý tool, který jakoby aspoň něco nám jakoby dá a podobně. Takže máme jako víc těch zdrojů, ze kterých třeba čerpat a u některých věcí to jde dost těžko, jako třeba u toho Kosmosu, ale v zásadě zatím, jako kdybych tam ubral, že nám to hodně vyplácí. A to, že Azure něco zkazí, se děje hodně málo. A co se stane v ten moment, když se v Azure něco zkazí, tak jim zavoláte? Záleží, jo, v zásadě, no, záleží. Většinou, že první, co uděláme, je, jakoby uděláme nějakou tu akci, která to zahladí. To znamená, v případě té databáze udělám ten failover do toho jiného regionu a aby jako, že zákazníci mohli používat news. A potom v ten moment vlastně navážeme kontakt jakoby se supportem, založíme nějaký jako critical ticket a pak už přímo máme člověka na telefonu, který to s náma jakoby řeší, že se kouká jakoby na nějakých svých jako lepších logů, že jo, případně kontaktuje jako developery daného produktu a dávají nám nějaký insight, ale co je třeba jako super, že i proaktivně nabízejí třeba jako konzultanty na ty věci, to znamená i na věci, které jsou jako v zásadě open source, jsem schopný od toho Azure jako dostat člověka, který se na to extrémně specializuje a řekne mi o tom první, poslední, což jakoby je docela pohodlný, když to tak řeknu svým způsobem, že on že konzultuje jako x firem celosvětově a řekne mi přesně, jak to dělají tamhle a tohle a že tohle je best practice, jako jo, že se to ukázalo jako dobrý a nemusím na to přijít jakoby já sám nějakým tím jako tvrdým způsobem. A kolik máte adminů u vás ve firmě? Pokud si pod adminem představuješ toho člověka, který klikne na to tlačítko v Azure failover do jiného regionu,
tak tomu říkáme infrastructure team a tam je momentálně ho rozšiřujeme, ale vlastně ještě před měsícem by se dalo, že tam byly jako 2 lidi, jeden z toho na part-time. Jo, chápu. Tome, kolik je adminů v Seznamu? Já říkám máme, protože jsem strávil 7 let v Seznamu. No, Aspoň na desítky to řekni. Na desítky. Já bych musel odhadovat, protože to se netýká úplně mého oddělení, ale týká se to, nebo ani mé divize v podstatě, ale týká se to spíš té infrastruktury a toho technického oddělení a zase admin, jo. U nás prostě takový ten klasický administrátor, tak těch budou desítky, jo. Já bych řekl, že teďka zhruba kolem 30, ale přesně to nevím, jo. A potom máme samozřejmě v naší vlastní divizi, tak máme lidi, kteří dělají něco podobného, což je vlastně, nebo kteří stojí na hranici prostě developmentu a operations, jo. Tak nechci říct, že DevOpsáci ty dělají trošku něco jiného, ale máme vyloženě specializovaný SRE tým, který vlastně dohlíží tady na tyhle aplikace nebo na ty komponenty, které už jedou v nějakým stateless prostředí, jo, většinou v nějakým tomu cloudu, který my si vlastně jakoby vytváříme. A ty máme 4 v tuhletu chvíli. Jenom 4. No, jako já vím, že ten celý admin tým v Seznamu jako je hodně košatej. No těch týmů je hodně. Je to tak, těch je asi 30, jo, ale abych to jakoby narovnal na správnou, abyste to pochopili, jo. Jak jsem řekl tady na začátku, my jsme jakoby v přerodu, kdy jsme si začali stavět nějaký svůj vlastní cloud. Trvá to zhruba ty 3 roky. Jo, co ho vlastně budujeme a nějakým způsobem tam vytváříme i ty servisy a podobně. Takže my jsme teďka v takovém polostavu, kde část těch služeb běží ještě na staré infrastruktuře a o to se starají ti admini, asi ty, co si ty pamatuješ, a to je zhruba to číslo, co jsem říkal, to bude něco kolem 30-40 adminů. No a tím, jak se snažíme přesouvat vlastně do toho trošku více cloudového prostředí, tak v podstatě jakoby adminy, řekněme, opouštíme a specializujeme spíš jako na nějaké infrastrukturní vývojáře a spíše tu zodpovědnost za ty aplikace a za to provozování přesouváme na vývojáře, aby se ti vývojáři sami o sobě dokázali o ty aplikace postarat, pochopili, co ty aplikace dělají v provozu a podobně. Takže vlastně na ně přesouváme i takové ty operations věci, ale jsme v tom velice opatrní. Nepřesouváme na ně třeba správu nějaké databáze nebo nějaké takové, jakoby, řekl bych, stateless aplikace nebo stateless věci, ale víceméně to jsou takové ty komponenty, které můžeš naškálovat, můžeš je schodit, nahodit je v jiné, řekněme, serverovně nebo jiné lokalitě a podobně. Jo. Takže to přesouváme spíš na ty vývojáře a tady právě máme ten SRE tým, který nějakým způsobem by se dalo říct, že nahrazuje ty adminy a vlastně mezi těmi vývojáři udržuje nějaké know-how o tom, jak tu aplikaci provozovat, jo, a jak se o ní starat. Tome, co myslíš, že vám nejvíc dává to, že máte vlastní datacentra a vlastní adminy a vlastně všechno máte pod kontrolou? Je to docela složitá otázka. Samozřejmě tam bude ten ekonomický přínos, jo, o kterém se mluvilo. Je to rozhodně mnohem levnější. Jo. No, když jdete do nějakého veřejného cloudu, tak bych řekl, že tu aplikaci musíte pro ten cloud napsat a musíte ji upravit. Jo. Absolutně se nevyplácí přesouvat aplikaci, která byla napsána pro vaše soukromé železo někam do cloudu, jo, protože pak to provozování té aplikace může nějakým způsobem vyskočit až do nebes, jakoby ty ceny za to. Jo. Takže to je v podstatě jakoby, řekněme, jedna jakoby z těch výhod, že my to máme jakoby tu ekonomickou stránku, jakoby, no, je rozhodně příznivější, jo, a to je jakoby zcela jasná výhoda. Někdo se na to může dívat jako nevýhodu, jo, protože spousta vývojářů si chce osahat něco, co může použít i v jiných firmách, jo, a tedy, což vlastně nějaký ten privátní cloud, který my tady jako budujeme, byť je postaven jakoby na Kubernetu.
jo, nebo na OpenStacku, na prostě těch klasických obecných jakoby nástrojích, jo, tak má prostě své specifika, hlavně v těch servisách, které my tam budujeme, jo, které se chovají třeba trošku jinak než v Google Cloudu, než v Amazonu a podobně. Jo. Takže částečně je to i nevýhoda, ale myslím si, že ta ekonomická stránka převažuje. A co bych řekl, že ještě výhoda, tak my v podstatě můžeme zasahovat i tam, kam v podstatě ten veřejný cloud už vám nenabídne ten zásah. Jo. My třeba řešíme jakoby spoustu věcí na úrovni nějakých proxy, na úrovni nějakých technologií, na úrovni nějakých balancerů a podobně. Jo. Už nějaké třeba jakoby problémy, které jsou na hranici hardwareu a nějakého hardwarového a softwarového řešení. Jo. Takže si píšeme třeba jako vlastní směrovače, nějaký vlastní prostě balancing, nějaké vlastní prostě ochrany proti DOSům a podobně, které jakoby v tom světovém měřítku, tak buď to k ním nezískáte přístup v tom veřejném cloudu, a nebo neexistují v takovým rozměru, jakoby v open source světě ani v tom, co se dá koupit. Jo. Takže my jsme pak třeba schopní nějakým způsobem, a teďka třeba řeknu strašně nepopulární téma, jo, anti-adblock, jo, který nějakým způsobem jako ruší funkci adblocku, tak to musíte řešit někde úplně na té krajní vrstvě už. Jo. A to by se třeba jakoby tím klasickým pojetím veřejného cloudu řešit nedalo, jo, protože to řešíme někde na úrovni hardwareu a softwaru. Jo. Jo, takže to má jakoby i tyhle výhody. Jo. Druhá věc samozřejmě a obrovská výhoda je, že to máte všechno pod svou střechou. Potřebujete něco doimplementovat do toho cloudu, něco vám tam nefunguje a podobně, tak jdete vlastně za tou svou částí, za tou infrastrukturou a domluvíte se s nima logicky. Výjdou vám, většinou si vycházíme vstříc. Jo. Když nutně potřebujete doimplementovat nějakou servisu, která třeba jako neexistuje, jo, tak se většinou vždycky domluvíme, že i ti naši vývojáři poskytnou jakoby ten svůj čas a tu servisu s nima vyvíjí, jo, protože většina těch našich backendových programátorů jsou poměrně hodně silně specializovaní i v těch low-level věcech, jo, což je obrovská výhoda. A tím, že si to vlastně jakoby, to bych řekl, že i další výhoda je tím, že si vlastně my vytváříme i tu platformu a že se podílíme na tom vývoji toho cloudu, tak pro ty vývojáře to je mnohem zajímavější, než že dělají jen třeba tu produktovou část, jo, a nějakým způsobem slepě používají jen ty možnosti toho veřejného cloudu. Jo. Tak tady si šáhnou na ty low-level věci a pro některé to může být zajímavé. Petře, tak mám pro vás pro každého poslední otázku. Máme akorát 1,5 hodiny. Takže Petře, kdybys měl teďka poradit nějakému startupistovi, co začíná s nějakým startupem a teďka řeší, jestli to má provozovat na vlastním železe v cloudu, vytvořit si monolit nebo mikroservisu, co bys mu poradil? Na základě toho, co vlastně dneska vím a jakou mám zkušenost, a kdybych třeba Livesport měl začít stavět jako znova, akorát ne v roce 2006 a dál, ale v roce 2020, tak určitě cloud 100%, protože v podstatě ti umožní začít z nuly strašně rychle. U malých vlastně projektů to stojí jako nic skoro. To je obrovská výhoda, že když máš spoustu jako typizovaných služeb a řešení, tak ten cloud je na to extrémně vhodný. Jo? A v malém scaleu to ještě skoro nic nestojí. A mluvil jsi o startupu. Ve startupu jde o jednu jedinou věc, jít co nejrychleji dopředu, takže jako uříz bych všechno, co by mě zdržovalo. Jo? Psaní testů je super, ale pokud tam budu sám, nebo tam budeme prostě 2 vývojáři, tak jako testy nepotřebujeme, protože si všechno řekneme strašně efektivně a do nějaké velikosti ty chyby zvládneme pohlídat. Jo, takže co nejrychleji dopředu z pohledu vývoje, pravděpodobně by to byl asi monolit, protože když něco stavím na začátku ve startupu, tak jako kolikrát nevím, co stavím. Já neznám všechny ty featurey a tím pádem to tam pak jako připlácávám co nejrychleji a zvedám to, takže by to byl asi monolit hodně rychle dopředu, spoustu věcí bych oříz. Bylo by to jenom pár technologií, jo? Zase v pár lidech můžeš používat prostě 50 technologií, aby si postavil krásnou věc a byl by to určitě cloud. Super, já 100% s tebou souhlasím. Pepo, kdybys měl kouzelný proutek a mohl něco instantně přepsat, co by to bylo u vás?
Tady záleží, jestli bych chtěl být sobec, nebo ne. Ale nechám to na tobě. Kdybych byl sobec, tak já hrozně miluju funkcionální programování, takový to jako opravdu hardcore, znamená jako Haskell a podobné věci. Takže když bych byl jako hodně sobec, tak bych to celý přepsal aspoň do toho F-Sharpu. A to by bylo ale hodně sobecký a asi hodně i jako biznisově špatný. A když bych jakoby sobec nebyl, tak toho je určitě spousta a jedna z těch věcí bude asi to, že která bude určitě jako topikem následujících, jako řekl bych asi pesimistický let v newsu je, mluvili jsme tady o tom, že jakoby ten monolit nebo ty mikroservisy jakoby enforcují krásně ty jako boundaries a potom jakože ten monolit jde taky, ale že je to jenom nějakým špatným jako vychování. Nebudu lhát, že ty boundaries nejsou jakoby skvělý v tom monolitu, to určitě nejsou a je to něco, na čem jakoby plánujeme hodně dělat a to si myslím, že se v zásadě v tom monolitu dá stavět jakoby aspoň trochu od začátku. Jo? Člověk jakoby ty boundaries nezná, ty domény tolik ne, ale začnou se objevovat určitě dřív, než aby to jakoby zašlo úplně do tady těch jako 100 000 řádků a tak, aby mohl začít jakoby tvořit hodně podle takového toho, že domain driven design jako principu, tak to jde určitě dřív a tohle to my určitě nějakým způsobem ty interfejsy mezi těma jako doménama budeme enforcovat a to nás jakoby, někde to třeba už jakoby je celkem v pohodě, tam, kde ne, tak to budeme jako zavádět a to asi bych já zhrnul. Druhou věc, tak já nemám rád ten framework, takže bych pryč ORMka. Jo, OK. Jenom tohle to je téma na půl hodiny, minimálně. Tome, co je podle tebe nejtěžší na udržování ve vaší architektuře? No, tak to je docela složitá otázka, protože ta architektura je poměrně jakoby tak já ti to zjednoduším. Co máš nejméně rád ty? Co mám nejméně rád ty? No, my bychom potřebovali teďka vybudovat nějakou společnou datovou platformu vlastně pro naše statistické systémy, takže kdybych měl podobnou otázku, jako měl vlastně Pepa, tak bych kouzelným proutkem nechal udělat ze všech těch Hadoopů, co my tady máme, Impal a ClickHouse a všeho okolo, tak bych udělal nějakou jednotnou platformu a asi bych tam nepoužil ono to není jenom moje zodpovědnost, když jsem seznamu už jakoby 10. rokem teďka, tak bych spíš jakoby tlačil na používání jakoby menšího počtu technologií a spíš se specializoval vlastně na jejich ladění a byť by to bylo suboptimální, tak vzhledem k udržitelnosti do budoucna bych snížil tu škálu tady těch technologií. Dobrý, moc mě to mrzí, ale uběhla nám 1,5 hodiny a musíme přejít k otázkám. Já myslím, že to zvládlo docela dobře, bál se z toho podle mě jako víc, než to bylo potřeba. Hele, já tady mám seznam mých otázek a fakt jsem skončil na jako začátku, protože bychom mohli jít mnohem víc do hloubky u každého z těch témat. Ale je potřeba mít volume 2, jo, týhletý akce. Hele, úplně v pohodě. Vyber si jednu z těch 3 topiků, co jsme probírali. Já jsem přeskočil úplně Gitflow, který byl jako v programu. Skončil jsem na začátku, je krásná věta. Tak jo, tak se podíváme na otázky, pár jich tam je. Tak Jirko, přeber si to. Jo, tak já se podívám. Rád bych se zeptal Tomáše na názor, jaké nové technologie mají největší potenciál a jaký máte názor na Go. Tome, co si myslíš o Go? Tak děkuju za otázku. Já na Go asi nejsem úplně specialista. Myslím si, že to je nástroj, který je dost často využíván našimi nebo poptáván nějakými DevOpsáky, po případě jsem tam na nějakém backendu. My ho teda nějak extra moc jakoby nevyužíváme v seznamu, já na ně nejsem úplně specialista, takže úplně jakoby asi nedokážu poskytnout nějaký směrodatný pohled a nějaký názor. Takže bych se asi spíš přesunul k té druhé části otázky. K druhé části otázky, OK. Pardon, tak to jsem to rychle. Pamatujete si to ještě?
Jo, druhá část, jaké technologie mají jakoby potenciál do budoucna, no. Těžko říct, no, ono jakoby to IT a to, co my děláme, tak má strašně moc odvětví. Jo. Já si myslím, že cokoliv, co se točí kolem zpracování dat, big data a podobně, tak má rozhodně budoucnost. Potom si myslím, že rozhodně jako z mého oboru, protože já jsem databázista, věnuji se hodně MySQL, MariaDB a podobně a tady tomuhle prostředí, takže si myslím, že vlastně celý ekosystém kolem MySQL má obrovskou budoucnost, ten je potřeba to nějakým způsobem umět jakoby uchopit a nějakým způsobem se nebát to začít používat. A v podstatě jakoby stejně, jak tady vlastně říkal Petr, pokud startujete něco úplně od začátku, tak rozhodně do cloudových technologií. Jo, sami asi na začátku, bez toho, aniž byste měli specializovaný lidi na hardware, nedokázali, nebo neměli správný kontakty a že ono je to na smlouvaných dodavatelích a podobně, tak je ten cloud asi úplně jako nejvýhodnější, protože sami asi nějaký ty speciální věci jako neuděláte a nenaprogramujete, jo, ani nenakoupíte. Jo, takže rozhodně cloudové věci, rozhodně věci kolem big data a podobně, ale tím nechci samozřejmě stranit těm ostatním odvětvím. Určitě frontend má nějaký svý přednosti, určitě nějaký high performance vývoj v nějakých nových verzích C++, má určitě svý přednosti a má rozhodně budoucnost a myslím si, že se to ukáže časem. Ale já můžu klidně k tomu Goučku aspoň něco říct, protože my jsme podle mě trochu nakousli ty cool technologie trochu. Hele, Go je super jazyk, vypadá jako extrémně rychle, extrémně zajímavě, ale má problém v tom, že ve firmách o velikosti LiveSportu, Seznamu nebo Muse rozbíjí to technický know-how. Protože třeba v Seznamu vím, že existuje tým, co má Go strašně rád, tak se tam založili, tak tam byli jeden vyznavač Goučka, co naučil další 2 vývojáře, tak tam byli 3 Goučkaři a najednou 2 odešli. Bylo tam 5 nějakých servis, který potřebovali udržovat, ten jeden zkušený vývojář to všechno nezvládal a nabrat dalšího Goučkaře pro ně byl obrovský problém. A najednou skončili u toho, že prostě ty věci z toho Goučka přepsali ne kvůli tomu, že by Go bylo špatný, ale kvůli tomu, že neměli interní kapacity na to najít ty vývojáře, co to můžou dělat. Takže byl bych hodně opatrnej s novýma technologiemi tohohle směru, které nejsou masově podporovaný. Protože se může dost dobře stát, že za pár let skončí, že přijde něco ještě víc cool a vy budete mít napsaný 100 000 řádků kódu v Goučku a najednou z toho bude Fortran nebo COBOL nebo něco podobného. Dobrý, takže k další otázce. Trochu z toho vyznívá, že mikroservisy jsou zlo, ale popisujete spíš přerod monolitu na mikroservisy. Není spíš tohleto zlo? Petře, co si o to myslíš? Já si myslím, že to je docela dobrá otázka, protože když něco stavíte od začátku, tak nějak začnete. Prostě nastavíte si nějaký klíčový metriky, nebo co je pro vás důležitý a podle toho to nějakou dobu děláte. A když děláte dlouhodobý produkt, tak samozřejmě tohle není konstanta, to se furt nějak mění, vyvíjí a vy to pak potřebujete měnit vlastně za chodu. A mikroservisy nebo jiný přístupy, psaní kódu, to je taky, to není konstanta, to se furt nějak vyvíjí, přicházejí nové věci, které prostě před pár lety nebyly. Jo? Lidi třeba nebyli zvyklí psát funkcionálně, nebo nebyli zvyklí psát s testama jako standard a dneska to dělají. A jsou to prostě nějaké přístupy, které vyžadují, aby se to chytlo nějak trochu jinak. A vlastně musím souhlasit, je to část toho zla, je to, jak to, co máme, přesunout někam, kde bychom to chtěli mít, ale musíme počítat s tím, že nejspíš tam jako nikdy nedojdeme, protože během toho, kdy tam jdem, se zase objeví něco jiného a je to vlastně nekončící proces. Takže je to ono, je to tohleto, je to ten přerod toho, co je vlastně důležitý, proč to takhle uděláme a myslím, že Pepa mluvil o tom, že když vezmeme nějakou novou technologii nebo nějaký postup, tak bychom to měli dokončit. Jenomže nám se tohleto reálně jako moc nestává. Udělat něco a opravdu to dokončit. Znamená, že na tu věc budu mít dedikovaný tým, která to bude mít jako hlavní cíl zlikvidovat třeba Coffee v celé firmě. Jo, a ta s tím pomůže.
tak pak jo, ale takových věcí je prostě takové množství, že vlastně potřeba se smířit s tím, že těch technologií je víc, jsou prostě v nějakém suboptimálním stavu, ale důležité je, že jako celek to funguje a jsme s tím schopní pracovat, ale chceme to samozřejmě vylepšovat a posouvat dál, takže ta cesta může být to, co je na tomto těžký. Jak tady možná ještě jenom dodal, že určitě ten přerod je jakoby, že jo, jako hrozný nebo tak. Na druhou stranu, když se i ptal Petra, jako co by doporučil, bylo řečeno startupu a tak taky řekl Monolith vlastně a jakoby začínat s těma mikroservisama mi přijde jako možná ještě horší zlo, záleží hodně na doméně. Určitě je už nějaký use case, že jo, nejlepší je, jak se říká, že jo, hlavní věta konzultanta je to záleží. To znamená, že ano, to záleží, ale řekl bych, že jako by se dal, že ve valné většině případů začíná s těma mikroservisama bude hodně blbý a to jsme tady zmínili i proč, že vlastně člověk nezná jako ty boundaries, jakože neví, jakoby, kde přesně má definovat experiment interface, co se na takhle povídat. A opravdu jsem zažil příběhy ze startupů, který šli z mikroservisama od začátku a skončilo to tak, že jako už programovali pár let a jakoby nic neměli, když to tak řeknu. Takže na druhou stranu, jo, ten převod je jako určitě hrozný, to, co tady popisoval Petr, s tím naprosto souhlasím. A zároveň bych úplně nedoporučil jako s těmi mikroservisama začít, pokud člověk jako fakt neví, co dělá. Ale já to řeknu ještě něco podobného, co Pepa trochu jinýma slovama. Pokud jste startup, co je financovaný ne z vašich peněz, že jste exitovali za miliardy z nějakého startupu a prostě jste zafinancování nějakým standardním investičním fondem, máte peníze na půl roku, rok dopředu a víte, že za půl rok musíte ukázat výsledek, tak to zazní takhle. Co jste schopni ukázat s mikroservisem za půl roku a co s monolitem? Pokud si odpovíte na to, že s mikroservisem budete rychlejší, dělejte mikroservisy. Protože vlastně vám jde o ten půl rok. Co doručíte za půl roku? Protože vy pravděpodobně se nedožijete té doby, kdy oceníte výhody mikroservis. A až budete tak velký, že už si budete moct dovolit to rozpadnout na ty mikroservisy, tak máte krásný problém. To je vlastně to, co tady popisoval potom Tom a Petr, kdy vlastně ten monolith, který na začátku rozbíjejí na ty jednotlivé servisy a vlastně nejdu ani o těch mikroservis. Ono stačí to rozbít na ty servisy velký. A nějaký dlouhodobý cíl by možná mohl být, když to bude dávat smysl. Takže začínat na mikroservisách, asi by to bylo cool, pokud byste měli dostatečné finance na to, že víte, že 5 let můžete v klidu vyvíjet a víte, že to bude obrovský. Nebo kluci, chcete k tomu něco říct? Já bych tomu ještě něco řekl, jo. Oni ty mikroservisy, striktně vzato, jakoby jsou myšleny nejen vůči tomu, že vy vlastně nějak jako hezky usnadníte tomu vývojáři život, jo. Vy usnadníte život tomu, který jakoby navrhuje a refaktoruje třeba jako tu mikroservisu, jo. Ale brutálně zatopíte jakoby operations a SRIčkům a tady tomuhle, protože sledovat a udržovat to při životě je už na nějakém větším, komplexnějším systému jako hrozně jakoby náročný. Ale oni ty mikroservisy pak o začínajícím startupu se nebavme, tam to prostě nemá smysl, ale u větší firmy pak má smysl to, že když vy stavíte nový produkt nebo to rozšiřujete, tak tu mikroservisu můžete používat dál a vlastně z toho skládáte tu funkcionalitu. Jo. A pokud se budeme bavit o mikroservisách u začínajícího startupu, tak ano, pokud už ty mikroservisy existují a dají se použít třeba jako cloudový servisy a můžete si to naskládat do sebe a vlastně tím jakoby pospojovat a zeskládat tu aplikaci do sebe. Jo. A to je jedna z hlavních tezí těch mikroservis, jo, že vy je jakoby znovu užijete v nějakým novým projektu, jo, a protože ta servisa nemá nějaký komplexní jakoby nějaký zaměření a je použitelná i někde jinde, jo. Pak už se dostáváme třeba jakoby k funkcím a podobně, jo, tady k těmhletěm teoriím, jak se programuje. A tam to pak smysl už jakoby dává, jo. Tam už pak nedávají smysl ani ty malý monolity, ani ty servisy, ale prostě ty mikroservisy. Pak se vám samozřejmě pohodlnějc vyvíjí líp nový produkt a pohodlnějc se vám jakoby rozšiřuje ten stávající, ale je to až v těch pozdějších fázích, no. Dobrý, tak můžeme přijít na další otázku od Ondry. Ahoj všem, měl bych otázku na Pepu, jak bolestivé bylo přejít z .NET Frameworku na .NET Core a Entity Frameworku na eForce a co bylo nejvíc?
Jo, tak jednak ten převod se jako pořád děje, to znamená, že na produkci jako takový běží pořád ten framework. A dokud něco není aspoň chvíli na produkci bez problémů, tak to znamená, že ještě nějaký bolesti přijdou. Nicméně jako lokálně a na nějaký, jako už i v Azure v zásadě ta aplikace .NET Core nastartovat jde, to znamená, že jakoby čistě tu, řekněme, práci, kterou člověk musí dělat pro to, aby to rozběh, ne pro to, aby to rolloutoval, ta se blíží jako velmi ke konci. Bolestivý to v zásadě moc nebylo, byla to práce pro jednoho člověka na půl roku a narazili jsme jako na pár problémů, ale víceméně to zatím jde celkem hladce. Co se týče porovnání Entity Framework Core, tak momentálně jsme na Entity Frameworku klasickým, protože on jde rozjet i na Coreu. A do nedávna, to znamená až EF Core 5 vůbec jako představila feature dostatečný na to, aby nějakým způsobem byl jako mapovatelný. Když se člověk vlastně podíval do dokumentace, tak tam bylo celkem velkým písmem napsaný, že pokud tomu člověk nemá hodně dobrý důvod ještě před rokem, tak migrovat z Entity Frameworku na Core by jako nedoporučují vlastně ani jako vývojáři toho, ale ten feature se víc jako blíží tomu, takže do budoucna samozřejmě plánujeme přejít i na EF Core, ale o tom zatím nemůžu povídat. Ale v zásadě není to tak hrozně, jak jsme čekali. Vlastně nedávno si prošlo takovouhle tranzicí i Stack Overflow, kde Nick Craver postoval na Twitter, jak rozepisuje pomalu knihu o tom, jak to jako dělali. My už máme v plánu napsat jako několik blog postů o tom, jak jsme to dělali třeba, co se nám vyplatilo, nevyplatilo, takže to určitě doporučuji sledovat, že tam v blízké době, tím myslím v řádu týdnů, možná měsíců přibyde takovýhle článek nebo série. Super. Tak, další otázka bude pro Petra. Ahoj všem, jak řešíte zaučování nových lidí, rozběhnout někoho nového ve velkém systému s hromadou závislostí vedle musí být problém. Díky moc Davidovi za skvělý dotaz. U nás to vlastně už dávno problém není, protože jsou technologie, které třeba jsou u nás jako dlouho, možná od začátku je u nás spousta technologií, které jsme si zaváděli teprve v poslední době, ale pár z nich se nám podařilo trefit fakt jako na té vlně úplného náběhu, kdy to byla možná sázka trošku jako až jako hazardní, ale nám se podařilo jako enormně dobře trefit Docker. Jo? Ještě když bylo ve verzi 0.5.0.6, takže fakt jako x let zpátky. S tou technologií jsme si začali hrát enormně brzo a našli jsme tam prostě spoustu use caseů, kde vývojový prostředí i vlastně poskládání celé architektury z pohledu třeba klastru. David si to může představit, že tam jsou ty varniše, jsou tam nějaké aplikační servery, jsou tam pak ty jednotlivé servisy, tak jsme schopni namodelovat právě v Dockeru a pustit třeba na notebooku. Jo, úplně v pohodě. Takže ty noví lidi, když přijdou, tak vlastně začínají s nějakým základem obecného know-how toho daného týmu, co je potřeba vědět, aby vlastně jako chápal nějaký závislosti a to prostředí si prostě rozeběhne tak, že si z registru jako stáhne image a spustí si kontejnery a v ten moment mu to prostě všechno běží. A nemusí vlastně řešit nic a už může začít si to trošku oťukávat a prohlížet. Tohle vlastně jsme dokončili zhruba na přelomu loňského a letošního roku, kdy všechny týmy se snažily ty své prostředí zdockerizovat a mít to opravdu odladěné tak, aby je to nezdržovalo. Protože když to pak potřebujete testovat, když to potřebujete někomu ukázat, přijde někdo novej, tak to strašně urychluje práci. Takže tímhletím způsobem jsme to vyřešili u nás. Dobrý, můžeme mít na další otázku a tohle nechám, vyberte si, kdo si chce vzít. Jak vnímáte funkcionální programování? Myslíte, že by se vám ve vaší codebase hodil? A já na jakým typu projektu? Kdo by se toho chtěl ujmout? Tady se obávám, že to já řeknu, i kdybyste mě umučili něco. Protože tohle je jenom pro mě téma, tak na 3 hodiny bych tady byl schopný jako o tom mluvit. Ale určitě bych rád slyšel první názor někoho z vás, protože já jsem hodně biased, takže... Tak já to nějak vykopnu. Já přeskočím teda tu část, jak vnímáte funkcionální programování a nechám to Pepovi. A
zkusím zodpovědět tady na tu druhou část, tak jako trošku po svým, když řeknu, že funkcionální programování se nějakým způsobem používá na těch projektech. Je to zejména v datové analýze a zejména vy třeba pokud používáte klasickou MySQL, tak chtě nechtě ta MySQL to funkcionální, nebo ty funkcionální přístupy jakoby využívá na správu těch V plus cluster stromů a podobně, takže to vlastně jako používá téměř každý, kdo používá nějakou klasickou databázi, která je založena na klasických stromech, jo, nebo která vychází prostě z B plus stromu. A taky bych řekl, že v podstatě ve světě Hadoopu, jak třeba je Scala, což je nějaký jakoby jazyk, který se používá, třeba je dost populární na psaní, na zpracování big dat v současné době, tak je prostě založen na nějakých funkcionálních principech a podobně, takže zpracování velkých dat, které máte třeba v Hadoopu, ve Sparku a podobně, tak tady tyhle ty principy běžně využívají. Jo. Takže to za mě vše a předávám slovo dál. Tak já si co nejvíc času nechám Pepovi. U nás je to vlastně zajímavý, protože spousta lidí je u nás jako 8-10 let, jsou hodně odkojený klasickým objektově orientovaným přístupem, ale v posledních asi tak 2-3 letech funkcionální programování dorazilo i k nám. U nás se většinou používá spíš jako na nových projektech, nových servisách, kde to dává smysl, a do těch jako tradičních, protože to jsou takové jako ty přerody monolitu a nějakých rozpadlých služeb, tak se dostává spíš pozvolna, takže to je taky odpověď asi spíš na druhou část dotazu, na jaký typ projektu. U nás je to vlastně ohraničení hodně tím, že to jsou nové věci, kde to dává smysl. Pepo? Máš minutu. Za minutu to nedám. Každopádně úplně na začátek dobrý asi říct, že jakoby je hrozně těžké říct, jako co je funkcionální programování. V zásadě, když máte ve vaší Codebase jednu funkci, která jakoby žádným způsobem nemutuje state, tak jakoby funkcionálně programujete minimálně jako tam, že jo. Potom se dostáváte jakoby dál a až se dostanete do té jako prakticky, když se hodně vysoko do teorie kategorií, do nějaký pomalu jako čistý matematiky. Takže je těžký říct, jako dělat, nedělat funkcionální programování, jakoby je to prostě o tom, jak daleko chcete jako v těch principech zajít. Já osobně, protože mně to přijde jako hodně takový jako, prostě mám to fakt rád, tak bych to doporučil spíš jako skoro všude. Samozřejmě jakoby každý správný programátor řekne, že programátor má nějakou tu sadu těch nástrojů a na každou věc by měl použít nějaký jiný nástroj. Funkcionální programování je pro mě jako jediná výjimka, kde já jako tím stejným kladivem biju jako pomalu všechny hřebíky, ale my ho vlastně používáme už od začátku. Máme vlastně svoji knihovnu, která přináší nějaké funkcionální aspekty líbí jakoby do C#. A od nových lidí na to máme úplně jako skvělý feedback, až bych to jako nečekal. Většina lidí, co se jich zeptáme po nějaké době, co jsou u nás, a to mluvím jako po měsíci, ne jakože po letech, co se jim jako líbí, tak jedna z věcí, co většinou řeknou, je právě jako to funkcionální programování a ta naše knihovna. Takže já to určitě doporučuji, a pokud do toho chce někdo prožadnout víc, tak bych tady měl trochu shameless advertisement, že o tom docela hodně mluvím a je to hodně po internetu, tak stačí vygooglovat mé jméno, a pokud by chtěl nějaký jako hands-on přístup, jako reálně, že tady se bavíme hrozně jako v oblacích, tak stačí mě vygooglit. Já myslím, že tohle stačí. A jdem k otázce od Toma. Ahoj, jaký best practices byste doporučovali držet ve startupu? Pár měsíců stará zainvestovaná firma, 2 lidi full stack vývoj, co se opravdu nevyplatí vypustit. Hele, tohle si klidně vezmu já. My testujeme posledních asi 4 roky různý naše nápady. Aktuálně prototypujeme 2, jeden máme teďka jako reálně venku a je to za mě strašně jednoduchý. Musí vám sedět finance a business plán. Vlastně vy neustále těch prvních pár měsíců ověřujete, že to finančně funguje. Ty technologie nejsou důležitý, protože ty technické best practices se projeví, jakmile budete velký. Všechny chyby můžete v budoucnu opravit.
a na začátku je to hlavní, jsou ty peníze, protože vy za půl roku vám skončí a investor nebude hodnotit váš kód, bude hodnotit vaše výsledky. Chce někdo něco dodat? Že jsi tam hezky energicky bouchal do toho stolu, co jsem říkal. Víš, jsou už tolikrát, jo. To je nekonečný. Má to hlavu a patu, že jo. Investora nebude na konci zajímat, jestli ten kód je prostě pokrytej testama a je krásný, když to prostě nesplní jeho očekávání, tak je konec. Hele, možná, když se spřátelí s nějakým miliardářem, co ho baví psát kód a ocení vaše testy, možná, jo. Každý běžný investor se kouká na vaše výsledky a jestli plníte ty plány, které jste mu slíbili na začátku té investice. A já vidím často ty chyby těch vývojářů, co si po večerech dělají ty startupy a vlastně zapomínají na ten základní princip. Ve finále to nejde jako startup, ale jako, že se chcou učit funkcionální programování po večerech, nebo jestli chcou zkoušet Go po večerech. A to úplně beru. Když to dělají s tímhletím principem, skvělý. Učíte se zdokonalovat v tom, co umíte. A možná z toho jednou bude ten startup, ale jakmile máte zainvestovanou firmu, tak už tam někomu na tom záleží. Už vám někdo věřil, že vám dal první 1 milion, dejme tomu, a chce vidět výsledky. Dobrý, tak další otázka. Ten varniš šijete vlastní nebo přes nějakou velkou CDNku? To je asi na Petra. Jednoduchá odpověď. Jeden vlastní varniš, dokonce i opečovaný, protože děláme tam obrovské množství invalidací a ten vlastně klasický jako open sourceový na tohle to není úplně dobrý, takže my jsme tam dělali nějaký peče, dávali jsme zpátky komunitě a je to v rámci Kubernetu potom rozběhlý v Google Cloudu, takže my využíváme jenom tu infrastrukturu Google, to znamená ten jejich global load balancer, Kubernetes, potom nějaký železo samozřejmě, na kterým to běží, ale ten varnish potom je náš. Dobrý, můžeme další otázku. Znova na Petra. Výkon v cloudu versus on-premise. Za předpokladu, že máme stejné železo v cloudu a on-premise. Já si myslím, že tohle je vlastně, na to se nedá odpovědět asi vůbec, protože ten předpoklad podle mě nemůže být nikdy naplněný. Jo, ty tam máš někde ve výběru, kde si vybíráš železo a dozvíš se, ano, je to AMD Epic 2, můžu tam mít tolik RAM, ale co se s tím železem přesně je, jak je to nastavený, jaký to má chipset, jak je to prostě vyladěný, to nikdy jako nevíš. Moje obava vlastně na začátku cloudu byla právě taková, že to prostředí je dynamický. Jo? Když máš nějaký server, víš prostě, co z něj dostaneš, máš ho naladěný, tak víš, co čekat a posladíš jich třeba 20 vedle sebe a máš prostě nějaký predikovatelný výkon. V tom cloudu tohle to podle mě nejde, ale myslím si, že to úplně nevadí, protože ty si to tam vlastně můžeš přifouknout na to, abys odbavil, co potřebuješ, a to jsou vlastně ty dvě klíčové věci. Jedna je, abys to odbavil, aby ti to zvládlo ty tvoje požadavky, a druhá věc samozřejmě je to, kolik za to zaplatíš. Jo? A to je jediné, co vlastně hlídáš si v cloudu, ale srovnat tyhle dva světy dost dobře nejde, protože prostě nevíš, co tam je zatím. Nevíš nikdy. To nejde prostě. Aspoň to je můj názor. Já si to myslím taky, no. Dobrý, kdybyste měli unlimited budget, co by byl váš dream project? Nemusí se vztahovat k vaší aktuální práci. Já bych nechtěl unlimited budget, protože v ten moment se z toho stane hraní na pískovišti, kde si budete dělat věci jen tak, abyste něco dělali. Ten startup je tak dynamický právě kvůli tomu, že mu chybí ty peníze a prostě strašně spěchá a kvůli tomu tak strašně rychle roste. Protože na něj jako všichni ze všech stran extrémně tlačí. Ono jako začít ten startup, tak se tomu říká, že to je jako skočit z té skály a musíte jako mávat těma rukama tak rychle, abyste nedopadli na zem. Protože pokud prostě přestanete makat, tak dopadnete na tu zem a musíte jít zpátky do práce. Ale stejně se může třeba... Tome, napadá ti nějaký projekt, který by si dělal, kdyby jsi měl unlimited budget? No, to se těžko jako odpovídá, no. Asi mě to teďka nenapadne. Já bych možná interpretoval tu otázku spíš jako
že jo, nevím, třeba některý lidi by chtěli být jako učitel, ale protože za to prostě málo peněz, tak to dělat nebudu, ale jakože v zásadě, když by jakoby za všechno bylo stejně peněz, co by člověk dělal, nebo tak bych to asi jako vnímal. Jo. Hele, za mě, já to třeba vím jasně, já bych tvořil produkty a já bych v celku jedno, co to je. Já bych se asi hodně hrabal a jako doménově vyvíjím svoji aplikaci, kterou vyvíjím teda spíš z druhého důvodu, kterou Jirka zmínil, to znamená, že se tam jako spíš na tom učím a podobně, nedoufám, vůbec to nestavím kvůli penězům nebo tak, to jsem ani moc nedoufal, ale vyvíjím si svoji aplikaci, vyvíjím doporučovací systém na recepty, protože rád vařím, to je doménově a zároveň se na to plním tu druhou část, co bych hrozně rád dělal, a to jako zlepšoval state of the art jako programování obecně. Třeba já konkrétně věřím hodně k tomu funkcionálním přístupu v dost ohledech, takže já si tam na tom dělám jako hodně věcí. Já to píšu ve F#, dělám to funkcionálně a vlastně už jsem z toho měl několik talků, workshopů a podobně, takže asi to. Mhm. Tak já taky zareaguju. Jak to neříct nějak úplně blbě. My vlastně ve firmě v podstatě nemáme jako nějaký strop, že bychom nemohli jít s penězma, takže když vezmu v úvahu to, že jsem v Livesportu hodně dlouho, že tam máme strašně zajímavý produkt, který má ty lidi a ty peníze tam jsou taky, tak si dokážu představit, že kdybych nemusel řešit jako peníze vůbec, tak mě bude naplňovat dělat něco, co bude pomáhat jako jinde, takže typicky nezisk. Jo, zmínil bych z poslední doby třeba projekty Česko digitálně, něco, co mi dává smysl, jo, kde člověk může pomoct, může tam dát prostě svoji zkušenost, know-how a prostě tu radost pak má, když ví, že to pomůže někde, kde to fakt dává smysl a ty lidi tam s tím nebyli schopní hnout, tak to by mě asi lákalo a bavilo. Já tady vidím další otázku, co nějak skočilo. Aha. Já zmíním Lukáše Caldera, protože doufám, že to je Lukáš, co byl u mě na podcastu CTO Reasu. A ten se ptá, že zdravím Lukáši, ahoj. Používáte ve vaší infrastruktuře serverless functions, například Lambda, a jak po případě řešíte vztah microservices versus functions z hlediska domains? Řeší to někdo z vás? Pepo, možná. Jako v zásadě ten náš kód jako běží na něčem, na čem jsou postavený ty Azure Functions v Azure. To znamená, že jakoby dokonce jedna ta konfigurace těch funkcí vlastně vede na tu web servisu přímo. Ale určitě ne v tom smyslu, jakým je daná ta otázka. To znamená, jakoby na všech těch funkcích nám běží obrovský monolit, takže bych neřekl asi, že ne. Někdo další se k tomu chce vyjádřit? Já myslím, že to je asi dobrý. Luko, asi teď moc nepomohli, no. Jarda se ptá, jak bychom přistupovali k automatickým testům ve startupech a nových projektech. Vyplatí se implementovat testy hned od začátku? Petře, co myslíš ty? Tak já jsem se vyjádřil vlastně, jak bych dneska rozjížděl Livesport a část té odpovědi tam byla, ale já bych to zase nechtěl říct takhle genericky, protože automatické testy většinou jako hlídají vývojářům záda. Obecně jako testování pomáhá k tomu, aby se zvýšila kvalita, takže pokud budu mít startup a jako 5krát denně mi to zbuchne, tak si udělám jako automatický test, který mi ideálně ten problém řekne dřív než třeba šéf. Jo? To je pak takový blbý, nebo uživatele. Že mi to nefunguje, já to nebudu vidět. Takže v takovémhle případě se automatizovaný test dokážu představit jako už v začátcích. Jinak, kdybych měl odpovědět jenom jako obecně, tak si myslím, že testování spíš jako v pozdějších fázích dává větší a větší smysl. Když už je to hodně, ta komplexita je velká a začne přehlížet věci, které prostě nechcete, aby se přehlížely, tak potřebujete mít krytý záda a to vám dělá prostě robot. Ale já s tím vesměs souhlasím, víceméně bych to vzal na uživatele. Když vaše služba má 10 uživatelů a když spadne, tak se vlastně nic nestane.
Tak jako úplně testy nepotřebujete. A jakmile jich tam budou tisíce a budete na tom jako kriticky závislí, aby to všem fungovalo a máte nějaký SLAčka, protože děláte B2B SaaS, tak rozhodně testujte. Jirko, já už jsem, nevím, jestli se ještě někdo chce tomu vyjádřit, ale já už jsem vypnul ty otázky, přestože jich tam ještě pár bylo, tak už nebyly tak moc upvotovaný. Ale přestože se může zdát, že na tom onlineu máme unlimited čas, tak vím, že někteří z vás měli pivo a potřebují si odskočit. Takže bych to možná tady ukončil. Normálně bych teďka řekl tak a uvidíme se za rohem na pivu a na pice, což bohužel neudělám. Tak doufám, že si každopádně všichni uděláte hezký večer. Jirko, máš nějaký závěrečný slovo, který bys rád řekl? Ale hodně těch otázek bylo na startupy a já u nich zůstanu. Pokud máte nápad, udělejte ho co nejrychleji a někomu ho ukažte a mluvte o něm s co nejvíce lidma, co jde. Všem to ukazujte, prezentujte to, mluvte, vyvíjejte, ale hlavně to vydejte. Jo? Problém vývojářů, když tvoří software, je, že ho jenom tunějí. Jo, prostě MVPčko a hned ven. Jo, vydejte to. To nejtěžší na tom je to vydat a ukázat to veřejnosti. Souhlas. I když nejsem teda vývojář, tak souhlasím. Každopádně moc rád bych poděkoval všem našim panelistům, Pepovi, Tomášovi i Petrovi. Doufám, že jste si to užili. Já jsem si to užil, přestože jsem nerozuměl úplně všemu. Jirko, já ti chci moc poděkovat za moderaci, za to, jak se krásně připravil a jak jsi byl bezprostřední. A chci samozřejmě jenom zmínit, všichni tady z těchto pánů mají LinkedIny, takže si myslím, že když se jich budete ještě chtít zeptat na něco, co jste nestihli na slajdu, tak oni vám určitě rádi odpoví i tam. Určitě. A já taky moc děkuju jak Honzovi za pozvání, tak Pepovi, Tomovi i Petrovi za skvělé odpovědi. Díky za pozvání a super večer. A taky moc díky i vám, Petře a Tomáši, bylo to fajn. A samozřejmě i děkujeme všem, co dorazili. Škoda, že vás nemůžeme vidět. A zdravíme i ty, co se to pustí ze záznamu. Jo. Tak jo, Ahoj. hezký večer. Čau. Ahoj. Ahoj.